Si myslím, že on jediný, co by potřeboval, tak otázka, co s Benzemou, jestli nový útočník a teoreticky pravý sílo, který se furt Ale za mě tam není moc jako věcí k měnění, co se týče, jako že, že já nevidím tam fotbalistu, který by na Gelsmanovi vyloženě neseděl. Kros? Ten Real Madrid je často nekreativný, nudný. Já si toho Nagelsmana chudáka fakt Já si myslím, že by toto úplně pohltilo. Jo, jo, já ja, proto jsem říkal, že z pohledu klubu si tím nejsem úplně istý, no. Prostě, kdyby doslova přišel ten Raul Stelkastý, co vlastně nemá ještě žádný úspěch, tak verím tomu, že už len skrz, že je to Raul, obrovská ikona, legenda Realu Madrid, takže by k němu mohli doslova jakože mít nějaký větší respekt, jako když tam přijde prostě Nagelsmann. Cena Juliana Nagelsmana za to, že byla až příliš Přesně tak. Cena Nagelsmana za přílišnou dokonalost. Dokonalá cena Juliana Nagelsmana. Yes, dokonalá, přesně tak. Ahoj, vítám vás u nového podcastu, je tady další rozkecáno a klasicky vás zdraví úderná dvojka Velká práža. Ahoj. Ahoj. Velko, to si ty? Uh, yes. Pojď nám říct, uh, o čem si budeme povídat. Jinak měli jsme uh, menší komplikace v posledních podcastech, kde um, v nějakým se tam dojebal zvuk, myslím, zase a AC ještě zatím nevyšlo, nebo možná asi v době, kdy tohle už vyjde, tak už bude to AC venku. Každopádně jsme vyměnili stříhače, takže doufáme, že to bude teďka už fungovat, protože máme na to stejné nervy jako vy. Takže tak. Takže doufám, že to, no, takže doufáme, že to, že to pojede a že to bude fungovat. No, to jsem chtěl říct jenom na začátek a velko ty nám pojď říct, co budeme probírat na Hero no tak. Na Hero Hero budeme později vlastně kam s Nagelsmanom, Nagelsman je taká podstatná nosná téma uh, vlastně té YouTube verzie, ale celkovo jsem na Hero nazval tu kapitolu, že rošády trénerů. A je tam uh -huh. vlastně volné město Spurs, Nagelsman je volný, Enrique je volný, Kont je ponovně volný, Početino je volný. Uh, hovorí sa o tom, že Ancelotti odchádza z Realu Madrid, uh, nahnuté to môže mať Inzaghi, Pioli, uh, vyššie by sa mohol posunúť Dezerby, možno Mourinho, takže na Hero Hero... Hmm. a taká... Zidane. Ako? A Zidane. Zidane dokonce, víky, na to som aj zabudol. Čiže já ja si osobne myslím, že ešte velké veľké rošady trénerov, Čiže o tom budeme keď na Hero Hero, taká väčšia časť, potom logicky nějaké nějaké otázky z Discord komunity. No a mám tu potom ešte aj zaostrenie napríklad na Folarina Baloguna, ktorý sa vyjadroval o svojej budúcnosti. Luka Modrica vyjadroval o svojej budúcnosti. A potom ešte jedna téma, která se bude venovať poslednej tretine sezóny v rámci Top 5 League. Čo očakávať, ako to vidíme, v formy nějakých hráčov a podobně. Uh -huh. Máme repre -pauzu, takže můžeme sa o tom pobaviť. Yes, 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 super. A zároveň podcast klasicky nahráváme uh, už v pondělí, kde jsme live na Discordu, takže zdravíme kluky, kteří jsou tady live uh, a uh, můžou teda poslouchat tady plus to samozřejmě je v předstihu na Hero a je tam bonusová verze, která je o hodinu delší než YouTubeová verze, uh, jako na každém podcastu. Takže takže tolik, k formalitám, budeme rádi, si k nám připojíte herohero.co, lomeno fotbal netradičně. No a velko, který, respektive jaký témy budem probírat v YouTube části? Je repré pauza, čiže máme to trošku tak osekané, by som povedal, ale myslím si, že hlavně ty dve nosné témy, a to je Nagelsmann a Antonio Conte, budou ťahat tento podcast, čiže budeme se bavit hlavně o tom. Následně se budeme bavit o Ronaldovi a o tom, že vlastně se vrátil do reprezentace po majestrovstvách světa, dal tam čtyři góliky a dal tam i vyjadrenie o saúdsko arabskej lige, čiže budeme se baviť aj o Ronaldovi. No a následně United sa stále predáva, aktuálne teda máme druhé kolo ponúk, čiže máme tam nějaké veci o Manchester United a o tom, v akej fáze sa nachádza ten predaj. Máme nejaké novinky v súvislosti s Chelsea, zmluva prekantého a vlastně budúcnosť Romea Laviu, ktorý aktuálne hrával sa Zemtone, s tým, že a náš oblíbenec Mesut Ezil skončil kariéru. Takže možná taký pohľad pohled k tomu Ezilovi. Mm. Ale hlavně teda ten Ronaldo Nagelsmann a Antonio Conte. Lépe pauza, takže tam se toho veľa neudialo. no. Ok, ok. Uh, Začneme teda tím na Začíname Začínáme na uh, Najprv taká otázka na teba. No. Přišlo po... tak z jasná. Extrémně. A tvoja reakcia prvotná? Že what the fuck? Jakože, co to kurva je? Já říkám, jako... Takhle, u Bayernu bych absolutně žádným případě nečekal, že odvolají trenéra za takovýhle situace. Samozřejmě nevíme, co bylo uvnitř klubu, jo? K tomu se ještě dostanem, ale... jako reálně za situace. Já vím, že Bayern na tom není úplně dokonale, jo? ale nepřijde mi, že zrovna Bayern, který tady dlouhodobě chválíme, by byl klub, který vyhodí manažera, který je v čtvrtfinále ligy mistrů, mimochodem vyřadil Paříž, jo, tak jako v uh, lize mistrů, dostal gol, ne, takhle, nedostal gol od Paříže ve dvojzápase, od Barcelony ve dvojzápase, ani od Interu ve dvojzápase, nedostal ani jeden gol. Jediný gol mu v lize mistrů zatím dal jenom Plzeň. Nee! Kluci z Plzně, ty vole, Kluci bumbi. z Plzně prostě. To já vám z Nagelsmana. Přesně tak, takže vlastně kvůli plzně vyhodil Nagelsmana. Ale reálně, OK, vlize jsou druhý, ale ten náskok je minimální. Jsou to, myslím, dva body, co má Dortmund náskok. Takže pro mě obrovský šok. Je to bod? Je to bod dokonce, a za mě obrovský šok, absolutně jsem to nečekal a upřímně to doteďka nechápu. Co vyšly ty vyjádření? tak co jsem slyšel, tak tam bylo něco z nějaký disciplinární problémy. Máme to rozpísané uh, v obordě, dostaneme mm. se k tomu. OK. A, ale vlastně jako nepadl tam vlastně žádný pořádný důvod, jakože jestli tam byly nějaké věci uvnitř klubu, to, to je otázka. Mm. Ale zároveň tam Kán, myslím, že to byl Kán nebo Salihamidžič, tak kritizovali i výsledky. Což yes. je jako pro mě je velký šok, jako jsi v obod druhé vyřadil si Paříž naprosto suverénně si vyřadil Paříž. Pff, nevím, za mě jako fakt v... velký šok, víš, že to nebyla, že by postupili z easy skupiny, ale z, ze skupiny jako smrti. Mimochodem Barcelona, která zažívá z jejich pohledu velmi dobrou sezónu, tak skončila už ve skupině a jdou do, jenom do Evropské ligy a Xavi má naprostou podporu třeba. Mm. Takže takže to pro mě jenom, jenom jako velký šok. No. Mm, Zajímavé to bylo těž šok, já si pamatám, že nebyl jsem právě vtedy na internetu, něco jsem robil a jsem se vlastně jako dostal do toho fotbalového světa opět a se si že že Nagelsmann out, ale to už bylo tak, že zpráva od uh, Fabrice Romana, Nagelsmann out, boom, tu hell in. Víš, no já jsem byl z toho, no, byl úplně Jeho, šok no. pro mě jako takhle, když uh, vyhodili uh, na Nagelsmana, tak už jsem čekal, že to bude Tuchel. To za mě bylo asi jasné. To bylo jasné. Tam, tam už jsem ani jako nečekal jiný jméno, ale to samotný vyhození Tuchela pro mě byl šok, no. Mm. Souhlasím, že fakt to přišlo tak z ničeho nič doslova. A můžete nám chlapci vy na Discordě, alebo chlapce děvčata na Discordě, vlastně povedať, že aké boli na to vaše jsou na, na to vaše názory a a keď tam ke tam díky důvody, já teď to doplním faktami. Uh, Julian Nagelsmann v této sezóně odkaučoval 37 zápasov, jeho mustu dalo 112 gólov, zaznamenali 27 výhěr, uh, naprosto dominovali, jako už povedal Luky, uh, v Ligě majstrov, porazili Barsu, porazili Inter, vyradili PSG suverénným způsobem v, uh, v 8. finále, teraz ich čaká vlastně Manchester City, k tomu se ještě dostaneme. Celkovo v Bárně teda Nagelsmann odkaučoval 84 zápasov, má tam 60 výhier, 14 remíz a 10 prehier. A ak sa pozrieme na to, že koľko bodov získal v priemere, mm -hmm. tak neuveríte, ale pro to nie je až také zlé číslo. Je to 2,19 bodu na zápas. Mimochodom mm -hmm. lepší bol Pep Guardiola, Hansi Flick aj Carlo Ancelotti. Carlo mal 2,38, Hansi mal 2,45 a ten zlý Pep Guardiola, pozdravujeme ešte pána, mal 2,52 bodu na zápas. Hej, v tomto smere asi zaostával, ale stále mi to príde jako dostačujúce a hoci výsledky v Bundesliga asi mohli být lepšie, ale já bych, bych nezapomínal fakt... ani, já bych nezapomínal ani jako na to, že vedení mu nedalo absolutně žádnou podporu. Jako odešel Levandovský, naprostý král. Ako nevím, či mi, A či jako nahradit podporu. Kamo Dali mu podporu. nahradit Čupem. Já vím, že Čupo jako se osvědčil, jo, OK, ale nahradit ho Čupem je naprosto naprostý ignoranství, jako. Mane? Kamo man, mané? Uh, ano, dá... je zraněný pol sezóny. No, ale to to nejde, ale když se podíváš prostě, ty pod odešly ti góly. Mane ti nedá 40 gólů za rok. V životě to nedal a v životě to ani nedá. Mm. Ale Lewandowski to dělal každý rok pravidelně několik let a za mě jako je naprostý ignoranství očekávat. Samozřejmě čupo nějaký ty góly dal, ale toto je za mě jako to, že odešel, čupo, odešel teda Leva, nahradil ho čupo, což je za mě samou sobě naprostý skandál, tak a uhrát ještě s tímhle týmem takovýhle jako výsledky, tak za mě jako je velmi pozitivní. Samozřejmě v Lize bych očekával, že tu ligu jako vyhrajou, jo? ale taky druhá věc je, jaká je motivace vlastně těch hráčů, když to vyhráli snad devětkrát v řadě. Takže mm. to je taky složitý ty hráče namotivovat po tom, co devět let v řadě furt vyhrávají a nemají tam konkurenci. Lebo ty si rozprával, že jako nedostal podporu, ale zase jako, že dostal hráčů dost, podle mě. Dostal Delichta, v januári dostal uh, Kancela, Dostal Gravenbercha. Dostal právě gra... Obeka Mazruaja. Jo, ale upřímně, uh, mám, víš, že jako hráč, OK, Gravenberg talent, dobře, neříkám nic, ale kvalitativně to není hráč, který posune ak ten aktuální tým. Je to Já samozřejmě na vlastně talent. adekvátně nahraděný, ale aspoň přišel a... ten mané, který patří k nejlepším krydělníkům na světě. Jo, má mané samozřejmě velký, uh, velký přestup a velký hráč, to jako jednoznačně. Mm. To, to určitě, ale víš, ale hráči jako Mazrau, třeba Mazrau, víš, jakože, než by to byl špatný fotbalista, ale jako není to top hráč, nebo víš, že. Mm. Hm, jako určitě najdeme spoustu lepších pravých beků než je Mazraoui. To podle mě spíš kvůli tomu, že byl volný, přišel zadarmo. Tak kdo se mm. o ní zajímal? O Mazrau, kdo se o Mazraoui zajímal? Tak možná Barcelona. No právě, jenom Barcelona, protože bere každého, kdo je zadarmo, že jo? Jasne. Ale reálně oni jako nikdo jiný ani neměl zájem o tom Mazdravu, jo? Mm. A vzhledem to, že bylo zadarmo, tak jako, kdyby to byl takto hráč, tak oni má zájem potom je spousta klubů, no. Mm. No, jinak, jinak, dobrý komentář tady od Pavlise, že minulou sezonu měl leva 38 golů v Bundeslize a Čupo má teďka v Bundeslize 7. XG píše. Jo, aha, XG. Či to je, tři, 38 krát gol, alebo 38 XG. Já si myslím, že to bude spíš gol. Mm, že krát gol, jo, asi ano. Uh, dobr, aha, XG. tak je to pre XG, je to pre XG. No, no ale to aj to, aj to hovorí vlastně o dost, no. No jasně, a to je jakože jedna věc o nějaký vypracovaný šance, ale druhá věc je za mě i prostě výběr místa a práce bez míče Levandovského, to je naprostá extra třída. mhm. Mm Mimochodem Rado, který my už tak poznáme celkom tu komunitu lidí, víme, že fandí Bayernu Mníchov uh, v, v, rado napísal, že od začátku roka 2023 mali 8 výher, 4 remízy a 2 prehry a že to má být největší důvod výhadzovu. Kámo, to by vyhodili každýho, jako. To tam nikdo, to vlastně nikdo by, kromě Guardioli, by tam nikdo jiný neuspěl. To Hankez by v životě nevyhrál treble, že by ho dávno vyhodili. Však on skončil snad druhý jeden rok i. Jako v Fuh, Lize. To nevím, podám, mě ja, no, a rado nám to napíše určitě. V... Hmm. Jestli Heinkes v každý sezóně vyhrál titul. Já si myslím, že nevyhrál úplně v každé sezóně, co byl v Bayernu titul. Mám pocit, že je tak minimálně už mají děstat v radě. No. Otázka, či trénoval 2.12 12 2 -11, alebo tam byl někdo jiný. No, Hrado to píše, Hankes nevyhrál vždy titul. Takže hmm. i Heinkes tam měl do konce sezonu i bez titulu a podrželi ho, jo. Tak to byla ta, asi ta éra kolopa, když tam vyhrál ten titul dvakrát v radě. Je to možný, no, je to možný, takže za mě právě tohle, že od začátku roku 8, kolik to tam, co to bylo? čtyři 8 8 remízy a 2 prehry. To za mě jako není vůbec jako nic tragického, jako. Hmm. A zároveň já prostě podle mě je klíčový i to, že v tom, já já bych asi, nebo také, i kdyby po raz vypadli s tou paří, že bych si řekl, tyvole, docela přísný vyhazov, ale asi OK, protože prostě v Lize se jim tolik nedaří a vypadli i v Lize mistrů ale jako ten Bayern, ten Bayern, úplně přejel celou Paříž, jo. O to víc je to pro mě šokující. Mm. A já jsem třeba mm. extrémně proti tomu. No, jasně můžou vyhráli ligu může se jim podařit to, co s Chelsea, ale jeden z důvodů, proč na vyhodili, tak byl player development. A jako, no, no, to tu máme těž napísané, k tomu se těž dostane, A víš, ne? a jako vemou Tuchela, jo, který se rozhádá úplně s každým, to za mě jako ten, ten, trenér nikde nevydržel dlouho. On bude mít úspěchy z mého pohledu. Já si myslím, že Tuchel fakt bude mít úspěchy, ale Tuchel jako v každém klubu, kde byl, tak se rozhádal. Ať už to byl Dortmund, Paříž nebo Chelsea. Tak všude, všude se mm. Aspoň rozhádal. s kabinou teda určitě. No. A vlastně v případě nice. uh, Tuchela možno i s tím Bélim. Tam se nezhodli. K tomu se ještě ale dostaneme. Uh, mm. Je velmi komické, že vlastně Nagelsmann, jak se má stále šancu na treble. Uh, si z pohára asi vypadli, jak se nemýlím, uh, ale prostě stále může vyhrát tři trofeje, je stále v Ligue majstrov, je stále v boji o titul a vlastně ho vyhodili, tak čekají toto rozhodnutí nejprve také nebayernovské. protože fakt máme Bayern tak všetci zakodovaný, že Bayern je jedno z dvoch alebo z troch nejlepších vegených mustiev a že také mm -hmm. věci se tam nerobí. Lebo keď si to porovnáme s, Nikom Kovačem, tak tam som nějak očekával, že tam išli také ty negatívne pre mě signály z kabíny. Hodně a ten... dlouho. a dlouho. A dlouho. právě, dlho práve, že dlho. A tu mi to fakt prišlo také, že, že to prostě toto nie je Bayern že možno to je tým, že už je tam vlastne iné vedenie, že je tam Kahn, že je tam uh, Heiner. Možno už aj to sa zmenilo, neviem. Ale mi nepríde, hmm. že toto by sa v Bajerně stalo před dvomi, tromi rokmi. No já, si, já jsem přesvědčený, že ne. Já jsem naprosto přesvědčený, že by to nestalo. Mm. To, tohle podle mě za starého vedení by určitě to je skoro až nereální. Jako. Mm. Za, já za, mě mý mý tohle je prostě Abramovič styl úplně. Ah. No, až za tak. Je, no, za mě tohle je, za mě tohle je naprosto Abramovič styl. Takový tom A možná ani Abramovič by to nevyhodil po takhle krátké době. Tak Abramovič by byl rád, že je v Ligě majstrov. Prosím. Aspoň to. Ještě jednou. Uh, Abramovič by byl rád, že je teda v Ligě majstrov. No určitě jako Věž, za mě se v Ligě situu... majstrov. Ne, to by se vypadlo v Lize mistrů, tak Abramovič ho určitě vyhodí. Ale za tyhle situace by ho podle mě nevyhodil ani Abramovič Chelsea a tam ty trenéři fakt lítali jako. No, za, to za, za, mě tohle pokud není stylem, že hmm. Tam byly fakt nějaké obrovské problémy, co se týče nějaký komunikace a neschod uh, uh, na Gelsman versus vedení, tak je to za mě naprosto, jako výsledkově a, a co se týče po fotbalové stránce, tak je to za mě úplná píčovina. Je, hmm. Jediný, co by mi dávalo smysl, kdyby se nepohodl s vedením a byly tam velký problémy s vedením, uh, ať už ty kluci píšou v četu názory na přestupy a tak dále. Hmm. Hmm. Mimochodom, co se týká nějakých dalších věcí, tak Máme tu nějaké že fakty a dôvody, o kterých se písalo, respektive které byly prezentované. Uh, tak za mě jeden z takových těch nejvíc takých faktů, které má fakt, že zarazili je to, že vlastně to mi doslova přijde, jako keby to robili typci z Manchester United před pár rokmi, alebo možná ještě aj teraz, že Nagelsmann sa svojom vyhadzovej dozvegal z médií. No to je naprosto. Prostě týpek je na dovolenke na horách a a on se dozvie, že ho vlastně vyhodili. To je za mě úplně v prdeli. A to je jedno, či na Romano má dobré zdroje, nemá dobré zdroje. Ale hmm. kámo, to se nemůžeš dozvědět z médií, že těba vyhodili. Totální no to vlastně. amatérismus s Bayernu jako naprosto, jakože já ja, když jsem tohle viděl, naprostý skandál. Já jsem si říkal, že co to kurva je? Neprásně mi to připomíná Abramovič, uh, Abramovičová Chelsea nebo prostě United po Fergusonovi, Prostě naprostý amatérismus. Amatérismus. Doslova. Lebo to už ja, ja, ja. je, ako ho vyhodili, alebo niečo. Ale nemôže se to mm -hmm. dozvědět týpek na horách a vyjsť isto vlastně do sveta. A vš... Lebo poďme si úprimne, všetci nejako už berú Fabrice Romana za, za, zdroj. A nemôže taká správa skôr do sveta, ako to reálne stane. Ako, mm -hmm. může také, že na Gelsmana vyhodia, že je nějaký interný meeting, ale nie, že týpek príde z dovolenky alebo z voľna a vtedy mu to povedia, ale přitom všetci už vedia, co sa deje. Že to je úplně, mm -hmm. že fakt, akože směšné. Mm -hmm. To je neuveriteľný amatérismus. Mimochodem, ďalej vieme o toho Vyjadzovu, že vlastne Nagelsmann bude dostávať od Bayernu aj na galej plat, dokým si nenájde nový klub. A čo má vlastne ještě takú další trpku pachuť je to, že vlastně oni týpka kúpili za 25 miliónov eur, čo je v uh -huh. kategórii výstupné za trenéra rekordná čiastka. Uh -huh. A oni ho po roku a pol, dobre vravím, jo. Po, po roku a pol, a pol ho a pol. vyhodili. No a tady dobře dodává ještě Zdenda, že Bayern je se 72 střelnýma golama v Lize uh, nejlíp střílící tým v top 5 ligách. Nikdo nedal víc gólů jako oni. No. Jakože já jsem úplně v šoku i teď ještě. Taky. A, a já, já, chápu, jako ten Tuchel má teďka extrémní hype, extrémní hype, jakože po tom, co vyhrál ligomistrů s Chelsea, Uh, potom tu další, jakože potom uh, Ale když je přitom hype, když do no. toho skočím, že vlastně on hrál fakt poslední rok s tou Chelsea, posledních 9 měsíců s Chelsea, kde dáme, že januar mm -hmm. a september, mm -hmm. fakt zlý fotbal. Naprosto, to bylo hrozný. Ale on, sa, on je brutálně nahypovaný No, on je v Mo... hypeu jako prase, ale on to, to právě je právě kvůli, kvůli tomu, že ho. No, i, ne, to má to dva důvody. Jeden důvod je potr, jednoznačně, a druhý důvod je nečekaný vyhazov. Protože nikdo moc nečekal, že ho, že ho vyhodí. Jo. A to jsou za mě dva hlavní důvody, proč je Tuchel takhle nahypovaný. Já nepochybuji o tom, že je to výborný trenér, ale je teďka overhype, totálně. Teďka by ho chtěl prakticky jako každý. Přitom, když se podíváme čistě na fakta, tak fakt je takový, že v, každý, v každém klubu se rozhádal. V každém. A v každý, v každém klubu odešel, z každého klubu odešel ve to hmm. jako není, není úplně náhoda. A sam, samozřejmě třeba v Bayernu mm, jako to, že vyhraje Ligu, je za mě samozřejmost. To za mě není jako žádný úspěch. A tam potom je, co on může udělat v Bayernu, aby to bylo pravděpodobně úspěšně. On prostě potřebuje vyhrát Ligu mistru. Protože Gazmana vyhrá, vyhodili za to, vlastně ho nechápu, za co ho vyhodili. Prostě vyhrál titul, letos měl znovu nábych na titul a a teďka a teďka vlastně byl furt v lize mistru a stejně ho vyhodili, že tak jako, tak jako co když, co, co, co ty Tuchel teďka vyhodí, uh, um, uh, ty. tak ho hmm. jako hned vyhodí, že to už, o, automaticky už bude mi horší son než Nagelsmann, ať udělá cokoliv potom. No, no právě, ale ještě v souvislosti s tím jakože keď se o těch výsledkoch, ale tak právě nový uh, novinár, o kterého ještě celkom dobré zprávy, volá se Uh, Florian Plattenberg, určitě fanoušky Bayernu poznají, tak on hovoril o zlých výsadkách v Bundeslige a dále vlastně povedal, že nedostatočný rozvoj hráčů, to už si ty změnil. Uh -huh. A teraz vlastně oni vypadnou dajme tomu v té Ligě majstrov uh -huh. a jaký potenciál má Tuchel na dlhodobý projekt, lebo oni vzali Nagelsmann na, na dlhodobý projekt za 25 milionů, že toto je Bayern cesta. A teraz vezmu Tuchela, který im tu Ligu majstrov nemusí doručit v této sezóne, uh -huh. A on aký akože zrobí ten rozvoj hráčov? Akože, keď sa reálne pozrieme na uh, na Gelsmana, tak samozřejmě někdo povie, OK, uh, Gravenberg má iba 307 minút, mohol odohrať viacej. 466 minut, ale vieme, posledné zápasy hrál, hral odohral vynikajúci zápas proti PSG a tak ďalej. Musiala, však on to byl z Musialu najlepšieho mladíka na světě. Alebo mm -hmm. jedného zo štyroch, aby som nikoho neurazil. 24 zápasov v Bundesliga, 11 gólov, asi 8 asistencií, fakt musiala pod Nagelsmannom, žiaril ako nikdy predtým. Mm -hmm. Šancu dostal Ibrahimovič, 17-ročný Matistel, ok, odohral iba 16 zápasov, 306 Je to Ibrahimovič. minut. Uh, Ibrahimovič. Ibrahimovič, uh, v Bayerne Michov, futbalista, a on dostal priestor. Ja myslím, že myslíš Zlatana. Tak... Ja, ale čo som kreten. Uh, čiže Matistel, ok, 306 minut, ale 14 zápasov, boli má 17 rokov. Aspoň niečo ale fakt ten musí ale brutální progres. A oni chtějí teraz Jakože, iných talentů tam můžeme rozprávat, Oni chtějí aj výsledky a potom chcú, akože, rozvoj hráčů. To to se trošku tak bije, jakože kdo má dostávat viacej space. Hmm. A přitom ty ne, nesmíme zapomínat na to, co co chtěl Tuchel v Chelsea, nebo jaký hráči chtěl Tuchel v Chelsea. Koulibaly a Auba jsou jeho přestupy to nejsou jako žádní mladíci. Tuchel pravidelně staví na zkušených hráčích. No. Jo, a jako jestli chceš development mladých hráčů, tak Tuchel určitě není trenér, který ti bude dělat to, že tam bude stavět na 18letých klucích. musí, ale hrát, asi bude, protože ten už je teďka prostě no, absolutně to jako, top, že, tak, jo. Prostě není je to jeho jeho styl, že teraz idem dávat šancu prostě 17ročným borcům, chápeš? Jo. To, to je ten jeho štýl. to, to Tuchel nikdy nedělal prakticky, no, no, nikdy tohle jako nedělal. Samozřejmě pokud to nebyl nějaký uh, obrovský talent, tak ten potom přirozeně jako hrál, ale, ale jako určitě není Tuchel ten, kdo řekne, a ah, tak Gorecko bude hrát mým, budu dávat šance Gravenberchovi, to prostě dělat nebude, že jo? No. Dělal jsem dvou, který prostě nedává zmysl, že Plattenberg písal o tom, že ten nedostatečný rozvoj hráčů a potom bum, Tuchel. Uh -huh. Tak OK, rozvoj hráčů koncepčně, tak pověř si, já ja nevím, Nagelsmann, početino. chápeš ma? Mm -hmm. To jsou jména, které když jako tak idú k sebe. Jo. Ale vezmeš Tuchela! Mm -hmm. Za mě totálny jakože, totálný škandál. A čo je ještě vtipnější, je vyjadrení Olivera Kána. Uh, nevím, máš to? Je to český, tak mohl bys to ty pračítať. Jo. A je ja tam taký, jakože, dobrý bodík, který prostě no, až ti rozumně z toho, co podal Oliver Kahn. Okay. Když jsme v létě 2021 podepsali smlouvu s Nagelsmanem do Bayernu, byli jsme přesvědčeni, že s ním budeme dlouhodobě spolupracovat. A to byl cíl náš všech až do konce. Julian sdílí naší touhu hrát úspěšný a atraktivní fotbal. Nyní jsme přišli na to, že kvalita našeho kádru, navzdory tomu, že jsme loni vyhráli ligu, se ukazovala stále méně často. Po mistrovství světa jsme hráli stále, stále méně úspěšně a atraktivně. Silné výkyvy výkonnosti ohrožují cíle v této sezóně, ale i mimo ní. Proto jsme reagovali nyní. Osobně jménem Bayernu bych chtěl poděkovat Julianovi a jeho trenérskému týmu a popřát všem hodně štěstí do budoucna. Jasně, takže mají problém s atraktivitou a velmou Tuchela, tak to je super rozhodnutí. Tuchel je přesně záruka brutálního a krásného fotbalu, to určitě je. Tuchel je výsledkovej trenér, Tuchel je výborný výsledkovej a výborný turnajový trenér, tomu nemůže nikdo vzít, ale určitě to není, no. Čekajte, to jsem skočit, zase veda fanoušků Bayernu nadává, že Tuchel iba brání, co určitě za je pravda. No, to zase ne, ale jako určitě pokud se podíváš na to, že kdo chce hrát víc atraktivní fotbal, tak jednoznačně ti při jakýchkoliv faktech výjde na Gelsman než Tuchel. Tak jako jednoznačně. Na Gelsman je známý tím, že chce hrát atraktivní moderní fotbal. Tuchel chce výsledky. A já tomu mám nedodožená, že ale na Gelsman určitě... ty výsledky neměl špatný. Souhlasím, ale určitě to není. je až taký průser, jako písali Fanočka a Bayernu, že ideme bránit teda, lebo Chelsea vyhrála finále ligy majstrov uh, proti uh, City tým, že bránila. Hej, to zase, jsou v tom Fanočka a Bayernu zase úplně mimo, podle mě. to, a to za nich je... hovorí frustrace. Ale souhlasím, že Nagelsmann je prostě mladý no. tréner, Ale prostě škola. Kamel, víš co, já jsem no? mega zvědavý, jak budou vypadat zápasy City. Já jsem na to, já jsem na to fakt mega to A upřímně, já, jakože já se, bych se vůbec nedivil, kdyby Bayern proti City hrál, kdyby je prostě City... Věc No jasně. No ne, jako já jsem o tom přesvědčený. Že, Ale že zase je rozdíl hrál, v té Chelsea, kterou má vtedy Tuchel. A to uh -huh. ten Bayern. Aspoň na papíry, no, podle mě. Tedy. Ne, jako určitě je to rozdíl, ale ty si myslíš, že by Bayern pod Tuchelem, chtěl, ne, ne že by vůbec je přehrál, ale že, vůbec, že by, vůbec chtěl přehrát City, za mě to ani nebudou chtít. Nyní to nebude vůbec jejich cíl. Oni no, chtít to, te, to, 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 je jinak zajímavá teorie. To jsem zvedavý, že aký postoj k tomu záujme Tuchel. Lebo je to jeden z jeho prvých zápasů, které ho čakají. No jasně. A teďka víš, že kriti, kritika Nagelsmann nebo vyhazí Nagelsmana mělo být, že hm, tak jako nehraješ moc hezký fotbal. Bo je to jeden hmm. z bodů, ne samozřejmě jediný, ale to jeden z bodů, nehraješ moc hezký fotbal, tak nevím, za mě jako to je úplně mimo jakoukoliv logiku. Hmm. No to jsem fakt prostě zvedavý, že, uh, že jako, lebo, ok, Tuchel to proti City postavil, jako to postavil, fakt ten kádr nemal taky dobrý a vlastně bylo to obrovské překvapení, že Chelsea vyhrála uh, proti City, alebo celou ligu majstrov. a jak je například Real, prostě porazili asi zaslouženě. A tak ďalej, Ale byl to šok, že to Chelsea dokázala. Ale fakt jsem vědavý tomu, že s akou atraktivitou teda se k tomu Tuchel postaví. A vím, že někdo prostě pově, no tak ještě s týmem je krátko, alebo taky se něco určitě pově. Mm -hmm. Ale už pro to podle mě může dost jako... A koho to je důvod, že je s týmem krátce? Čistě jejich, čistě vedení. No právě. Mohli tam být no a... trenera, který tam není krátce, že jo? No, čo jsem tak chtěl ještě k tomu vyjádření něco tak na rozosmialo, je, teraz jsme přišlo na to, že kvalita nášho kádru, navzdory tomu, že jsme loni vyhrali ligu, se ukazovala stále méně často. Po mistrovství světa jsme hrali stále méně úspěšně a atraktivně. A moja otázka taká bola, uh, aj a aj v mojom videu, kde jsem reagoval na vyhádzov, na Gelsmana, že který tým vlastně po majstrovstvách sveta hrá atraktivní a úspěšný futbal. Mm -hmm. My tu... Půl roka před MS kritizujeme to, že majstrovství světa jsou v zime a že aký to bude mít vplyv. Po majstrovstvích světa reálně vidíme na těch mužstvách, že ty majstrovství světa asi mali vplyv, že mm -hmm. ta sezóna je extrémně dlhá, zápasy jsou nasekané, ty hráči jsou unavení a reálně jsme hovorili, že prostě nemáme tým, který by hrál v této sezóně fakt nějaký, že úplně extra football, Jako někdo poje Arsenal. ale a ne, tým tím... píšou kluci v četu, to dává smysl Čo? Neapol píšou kluci v četu a to dává smysl ale je okay, potřebný, že, že Neapol, když se podíváte kolik hráčů reprezentovalo Neapol na mistrovství světa a kolik se jich dostalo do těch pozdějších fází, tak to bylo naprostý minimum. Tak minimálně můžeme povedat, že z těch klíčových hráčů tam nebylo a se nemýlím Osimhen Nigeria, nebyla uh -huh. Aspoň teraz doufám, že Nigeria nebyla, ale nepamětám si na nich, že by tam byly. No, ne, nebyly, nebyly Kvaradona, Gruzinsko určitě tam nebylo. Stanley Lobotka? Asi těžně. Mm -hmm. A kým skončil po skupinách nebo v osmi finále? Uh, kým skončil v osem finále, ak se nemýlím. Di Lorenzo se tam ani nedostal skrz mm -hmm. Taliansko a baráž. Víme, že Taliani vypadli. A to máš pěť alebo šest klíčových hráčov Neapola, ktorí tam prostě neboli. Jo. Želinský si odkopal ak se nemýlím osem finále, alebo iba skupinu. Lozano tam s Mexičanmi byl Buď skupina, alebo prvé osem finále, Teraz si nepamatám jako Mexičania, oni tam byli myslím, že právě s tými uh, Poliakmi, ale prostě všeobecně, z těch klíčových hráčů, Stanley, uh, Osimhen, Kvardona, tam nikto nebyl. Uh -huh. Nikdo tam nebyl. Nikdo. Takže Neapol je taký na zvážení, ale OK, Neapol, to je jakože fakt dobrý příklad, že OK, tak i to nějakou no Jasně, ale, ale tady z toho příkladu už by měli vyhodit Guardiola za City. No právě, jako by, tak ty jsou druhý, v jsou taky, druhý jsou taky, navíc jsou druhý v Premier League. A těžně hrají nějaký atraktivní fotbal, jako to dali se teď Lipsku, ale není to prostě to City z minulého roka, to každý vě, každý to vidí. Čiže za ten důvod, že po se světa nehráš atraktivně, keby toto mal být nějaký ukazovatel toho, že vyhoďme alebo nevyhoďme manažéra. tak dajme ruku na srdce, každý sleduje nějaký svůj tým, ale no okrem toho Neapola a možno toho Hm. A to i z minulosti, víš, to by Real nevyhrál žádnou z těch lig mistrů pod Zidanem. Ani jednu, protože ani jednu nehráli je atraktivně. No. Ako dobré, tak Bayern zase chce hrát atraktivní futbal, jako verím tomu, že chce hrát pekný fotbal. Já no, nevím, že hrá každý. Ale po majstrovstvách světa, keď vidíme, že fakt jednoducho ten trend je taký, že nikto nehrá pekne, S pár hmm. výnimkami, ale prostě fakt ty majstrovce tam mají obrovský vplyv. Či už se budeme bavit minimálně o tej únave hráčov, alebo o tom, že prostě ten, ten flow futbalový jednoducho bol pozastavený, tam se mesiac nehrál ten klubový fotbal, prostě všetko je nové zrazu a bum zrazu a hrá se, chápeš. Takže v tomto směru je to vědreně kána, že po majstrovstvách světa nehráli atraktivně a že nezbírali výsledky, no jako už len to, že vlastně tu nemáme favorita na vítězstvo v Ligě majstrov, hovorilo, hovorilo o vědě, že prostě ty týmy všetky išli do toho také nemastné, neslané a no, bez jasného favorita, co se nestává mm -hmm. často. Svolil jsem, no. Takže podle mě toto je dost velká trhlina v tom uh, Kánovom vyjadrení. A mimochodom uh, Sali Hamidžič povedal, že verili jsme v Juliana do neděle 23.00. navzájem jsme sa podporovali, diskutovali o tréningoch a zápasoch. Futbal je úprimný, pozreli sme sa na data a zistili, že krivka klesá, museli sme zareagovať. Podporovali jsme Juliana a jeho trenerský tým od prvej sekundy do poslednej, ale museli sme urobiť toto rozhodnutie. Našťastie tu bola úžasná možnosť, Tuchel, a veci vyšli velmi rýchle. Velmi zaujímavé je aj to, že Herbert Heiner 19.3. ešte povedal, že za úplný rok a pol můžeme vidieť obrovský pokrok. <laughs> Julian si vedie veľmi dobre a špekulácie ohľadom nového trenera sú zvonku a my sme ich nezačali. To bolo 19.3. O 3 dny na to prostě na letel. Hmm. Čo říkáte za to viedrenie toho Saliha A teba, že aký vplyv to, že ten Tuchel je voľný že ak by nebyl Tuchel volný, Němec a tak dále, tak myslím, že by podržali na Gasmana, že fakt išli Lenku i tomu Tuchelovi do tohto rozhodnutí? Já si myslím, že to je možný, že ten Tuchel byl důležitý jazyček na těch váhách, no, že ho zkrátka chtěli, on má, on má teďka ten hype a hmm. možná, možná, jakože nebejt jeho, tak dostane na Galsman víc času. Mm. a vyhodili by ho třeba, já si myslím, že ho prostě chtěli vyhodit, že kdyby vypadl, že ty vypadlo z Paříž, tak je pro něj jednodušší ten vyhazov. Nebo kdyby vypadl potom ze City, tak je pro něj jednodušší ten vyhazov. Říkám, teď si vem, že by dostal na Gelsman příležitost proti City a vyřadil by i City. Vyřadil Paříž City, tak to už ho nemůžeš vyhodit. Oni ho prostě potřebovali vyhodit teď, protože kdyby se dostal dál v té zemistru, tak oni už by ho nemohli vyhodit. A jaký byl druhý v ligě? No, to je jedno. Mm. Takže... Celé to je velmi hmm. zvláštné a yeah. mimochodom zklamaný, uh, já jsem podle vyjadření, sú hráči, uh, kteří hovorí, že změna trenéra je vždy zklamaním, znamená to, že jsme my jako hráči uh, všetko podělali uh, a nepodávali jsme konzistentné výkony a neprinesli výsledky. Kdybychom to robili, žádné změně by nedošlo. A dále se vlastně Kimich spolu s, uh, s Goreckem vlastně viedrili o tom, že vlastně s Nagelsmannem nemali žádný problém a že trenér o šatňu v žádném případě nepřišel. A sam vlastně Kimik ešte v neděli mm. rozprával, že je šokovaný z toho, že z tých rečí, ale že to nechce nejako komentovat, lebo že to ešte nie je ale vlastně všetci rekel, že to je oficiálne, alebo to písal Fabricio Romano. Mm. Takže minimálně teda chlapci zo stredu zálohy Kimik Gorecka už žiadnej nejakej kabíně rozbroj teda nič nepovedali. Samozrejme mm. otázka že či to je pravda, alebo není to vždycky môžeme spochybniť, ale vyjadrovali se na jeho osobu veľmi pozitívnym, nejakým tým slovom. Uh, ani vlastně nějaké, nič také nepřišlo, že by vlastně Nagelsmann ztrácal, alebo strátil kabínu, ani v těch nějakých analýzách, alebo nějakých insight, mm -hmm. těch článků, nic také nepřišlo. Ty hráči vyzrali být z toho taky, že v šoku. Takže, ak tam něco bylo, tak zřejmě ne s hráčím, ale právě s tím vedením. Je to rozmažný, no. Někom... Je to zvláštní. Je to zvláštní, no. Mm. Mimochodem, ještě teda doplním uh, ako už sme povedali, teda prichádza Tuchel. Ten povedal, že som presvedčený, že je to čes a podsta, keď vás osloví FC Bayern. Keď podpisujete zmluvu, je to podsta. Chcel by som špeciálne poďakovať Oliverovi Kánovi, Salihamidžičovi, Heinerovi a Uli Henesovi. Ďalej vlastne povedal, že Bayern má teda výťaznú DNA a že je to jeden z najväčších klubov v Európe. To vlastně podal Tomás Tuchel, medzi ktorého úspechy teda patrí napríklad už často to na teda Liga majstrov z Chelsea, vyhrál dvakrát francouzský titul, vyhrál německý pohár z Borussia Dortmund, vyhrál UEFA Super Cup, vyhrál francouzský pohár, francouzský ligový pohár, francouzský super pohár a má tam potom ještě nějaké menší úspěchy. Hlavně ta Liga majstrov z Tuchela robí jednoho z těch nejlepších manažérů. No a teraz, ak už zabudeme na tu, na tu to, toho, vyhadzovú Nagelsmana, tak všeobecne ako hodnotíš to, že vlastně prichádza Tuchel? Že pro teba bude Bayern lepší, lebo v ligi jsou druhý, čo samozrejme nie je žiadna tragédia, ale zase dobu hovoríme, že Bayern by mal být prvý, hej, ale zase je to iba bod. Mm -hmm. Tak myslíš si, že príde tam taký okamžitý impact od Tuchela? Že v tej prostě proste séria výsledkov a bum, máme titul? Mm, jako já počítám s tím, že titul vyhrajou, nevím jestli série výsledku, ale počítám si, že titul vyhrajou Tuchel je jako a velmi by trenér. Za mě určitě jo. Okay. Určitě. A za mě titul je naprostá povinnost, podle mě pokud Tuchel nevyhraje titul, tak to bude ještě větší fraška, než je to teď. to, bude, to jako bude extrémní ostuda. Jako no jako má náročnou úlohu se to nezdá. No. No, to nevím, tak jako... Ako myslím v tom zmysle, že jako jsou jasný favorit z tej Bundesligy a když ztrácají bod len si zober, že no. jeho předchozí vyhodili za to že vlastně ztráca bod a těba privězli na to, aby si ten bod teda v pohodě jako nějako, chápeš no jako podle no, mě představuješ že vyhrál o 15 bodů v ligu tak to je podle mě vedení no všetci víme, že to nie je možné ale jedno, jednoznačná věc je ta že vlastně u Nagasmana byla teda krivka klesajúca jako povedal teda Hamidič tak logicky čakajú, že vlastne pod Tuchelom ta bude hrásť a že vlastne on dokáže tu bodovú stratu akože dotiahnuť a že Bayern vyhrá titul. Hej, logicky jeho predchodca vlastne vyradil PSG, Barcelonu, Inter a tak ďalej. Teraz majú City, tak tiež si čakajú, že vlastne to Tuchel nějak zvládne. Ale však to je mega náročná úloha. Určite, určite. Takže podľa Tuchel by mal byť pod obrovským tlakom, a vlastně pod obrovským drobnohľadom, protože mm -hmm. jeho předchodců vyhodili za to, že ztráca bod, ale víme, že naskakuje do sezóny, to mužstvo nepozná a prostě, no vůbec to nebude tak lehké podle mě. Mm -hmm. A to Bayern a... radím, že je suverénně nejlepší mužstvo Bundesligy, ale jako no ťažká situácia pro ně. Jako prísk... titul vyhrát musí absolutně bez diskuze, pokud nevyhraje titul, tak je to za mě absolutní fail, absolutní fail. Ale pro mě, mě to hlavně potom... fail zo strany vedenia. No jasně. Ze ne ze strany, a strany Tuchela. No i ze strany jako Tuchela, kam prostě musíš vyhrát titul s Bayernem, prostě musíš vyhrát. Jako se současným Bayernem versus současná Bundesliga, prostě musíš vyhrát ligový titul. Jasně, Ta ale, ale já pozrám jako na ty faktory, vieš, a to jsou objektivné faktory. On tomu to musí Ale v Lize mistrů se může stát jako cokoliv, že jo. Prostě si je velmi silný soupeř. Tam upřímně bych ho za to jako ne, nekritizoval. Pokud by vypadli ze City, kritizoval bych vedení, že jsou prostě retardi. Pokud, vy, pokud protože čím se jako pomůžou, když <laughs> kdyby vypadli teďka hned ze City. Mm. Ale tu chlap bych za to nekritizoval, protože prostě City je velmi silný protivník a je to pade na pade vyhrát může kdokoliv. Mm. A, ale jako titul vyhrát prostě musí, to je za mě jako tam podle mě ani není moc prostor pro to, že, by, že by, ho nevyhrál. To... Samozřejmě může se to, to, jako stát a, a upřímně, jak já fakt jakoby Bayern mám mega rád, ale to je kvůli i z velké části kvůli tomu, jakým způsobem fungují, tak třeba teďka mám na vedení těžký nervy. A kámo, kdyby hráli s kýmkoliv jiným než ze City, tak uh, bych prostě přál tomu druhému. Samozřejmě City ne, protože City uh, prostě ne. Mně může to na <hým> Přesně tak, nemůžu dotáhnout Aston Villa. Ale, ale jinak je, je ve mně teďka jako na to vedení Bayern úplně jako zloba a, a nespravedl... A, a jo, a tak kvůli nespravedlnosti k Osmanovi. Mm -hmm. Já jsem zase taky, že jak to bereme tak, že každá práce a manažera má teda nějaké uh, věci, kterými se teda musí akože, ten manažer im čeliť. A já, tu Tuchela radím velmi vysoko a i Bayern radím, že je to prostě nejlepší tým v Bundesliga a trošku súhlasím s vedením, že akože, asi by sa patrilo, keby ten Nagelsam, že asi by mohol byť o pár bodíkov před tou Borussiu Dortmund a nebod za nimi. A stále si ale nemyslím, že je to až taký prúser, ale měli by byť, asi sa zhodneme. Ale víš, teraz, si toho Tuchela, ako dobre, má výhodu, jazyk, pozná Bundesligu, už tam působil, ale stále príde k tým hráčům, ktorých ako, vieš, nepozná povahy, tiež im bude chcieť niečo vštiepiť. A nebude to len také, že ta chlapci hrajte. Hej? Uh -huh. ho v úvode, Čeká zápas proti Borussii Dortmund. Oni vyhodili Nagelsmana mm -hmm. před možnou zápasem, který rozhodne o titule. To si myslím, že to rozhodne o titulu. Ne? Tak 4 body už násko, mm. kápeš? Hmm. To ale si myslím, že ak by to je Aby Borussii Dortmund upadal. vyhrála, má 4 body. A už reálně můžeme říct, že to nie je v jejich rukách. A budeme mít kolik kolo, ak sa ne, aby som byl presný. 26. kolo a víme, že Bundesliga se hraje iba na... 34. Čiže bude 8 kůl do konce a Borussia Dortmund bude mít štvorbonový náskok. Uh -huh. tak dá se to pokaždět, ale není no, no, no. to v tvojich rukách. No ve tvých rukách by to určitě nebylo, ale ten, jeden, ten zápas ještě neproběh a no, druhá jasný. věc je, je, že potom je Dortmund bude ztrácet. Ako je tam predpoklad, že budou ztrácet. Ale v o tom, že prídeš do nového podniku, nové prostředí noví uh -huh. hráči úplně iné ponatie futbalu Proste prostě aj ti hráči mohou být z toho taky trošku v šoku že ten Nagelsmann odišiel a ty vlastně oni od teba požadují že by si hneď vyhrál proti Dortmundu, lebo když nevyhráš, tak je to jako že může to být už dost prdeli, hned potom od teba uh -huh. očekávají aby si vlastně vyradil City a vlastně do dvoch týždňů my můžeme povedat že to co urobilo vege nebyl totální pruser protože vypadli zo City a přehrali s Dortmundem a nebudou ještě zaváhajú yes. s nějakým Freiburgom, alebo koho tam budou mať. Tak môžu zabrnout na titul úplně. Mm -hmm. Čiže vlastně my do troch týždňov můžeme vedieť, ale môžeme skonštatovať, že to, čo urobilo vedenie, byl totální amatérismus. A jednoducho, čo potom očakávať, alebo čo by mali očakávať fanúšikovia, Mně se veľmi páčilo to, čo nám napísal Rado, že ak by se to stalo, a ak jsou tak jakože presvedčení o tom, že ten Tuchel je správná voľba, tak ak to nevíde, tak za mě osobně by Khan a Hassan mali okamžitě rezignovat. Souhlasím. Ale okamžitě. Protože toto... Nevím. Já hmm. <laughs> jsem z toho jo, hotový. Je, je. Jo, já s tím souhlasím. Za mě je to je to velmi zvláštní. A, a uvidíme, uvidíme. Budeme chytřejší po tom zápase s Dortmundem. Uh, po dvojí zápase se City. Možná se to bude, hmm. samozřejmě, třeba porazí Dortmund, porazí City, a bude to všechno pozitivní, se samozřejmě stát může. Šancu, no, Bajer, že Určitě tam je prostě potenciál o tom, že ten pík pod Tuchelom, Bayernu bude obrovský. Otázka, že samozřejmě hmm. bavit o tom dlhodobom projekte, kvůli kterému brali Tuchela uh, na ale jako určitě, aby jsme není ne, tak, že spochybneme kvalitu, lebo on může porazit Dortmund a může vyradit City. Věme, že Tuchel a City, že je mu to celko išlo. A Vrem, že je tam aj potenciál, že prostě Bayern dosiahne jakože prostě ten pík a že fakt bude možná i nejlepším na světě pod Tuchelom. Otázka je, že a či, či to dokáže... mohli být pod Nagelsmanem úplně v pohodě. Jako, ano, ale už tak berme, že už tam není, takže mohli, ano, hmm. ale po tú je tam tiež velký potenciál, že se ten vrchol. Ale to rovnako může jít oboma smermi a vravím, ako ja by som tu keby titul. No, čo, situácia. Vypadnú zo City a nevyhrajú titul. Co by si zrobil s Tuchelom? Vyhodil? Tak jako, pokud má být čistě jako čistě na mě, tak já nejsem nikdy v životě zastáncem rychlých vyhazovů a rychlých rozhodnutí, takže já bych ho naprosto jednoznačně nechal bez ohledu na výsledek. Já bych ho stoprocentně nechal do další sezóny. Ať už by se v letošní sezóně stalo cokoliv. I kdyby nevyhrál titul a skončil, skončil druhé. Ale to je jenom moje přesvědčení, že vedení, je? Z, pohledu vedení, z, pohledu vedení, z pohledu vedení jsou absolutní období. kokoti. Z pohledu vedení, pokud se to ne, ne jakoby stane, tak vedení bude za absolutní blbce ale... No a očekával že ho teda vyhodí? Lebo to jsou asi jich očekávání, že má teda to vyhrať. Minimálně jako tu Bundesligu. Dávalo by, smysl, dávalo by smysl, vzhledem k tomu, za co vyhodil na Gelsmana, no. tak pokud nevyhraje titul, tak by jednoznačně měli vyhodit Tuchla. No, to si a já myslím. Lebo oni tak tu mě, osobně, já osobně to samozřejmě nedává smysl. Já jsem taky nesouhlasím, protože já nejsem uh, za nějaký tyhle rychlokvašky rychlo rozhodnutí, že uděláš něco narychlo a Hlavně i to hezky vypadá, já prostě jsem radši na, na dlouhodobější věci. No to, to ani hezky nevypadá, no. No. Ale jakože takým štýlom, jakým vyhodili Nagelsmana, by to prostě dávalo zmizel. On tu prý, aby to fixol, a když to nefixuje, do viděně. Mhm. Mm. Mm hm? <laughs> Je to tak? <laughs> Je to tak? A ještě mimochodem taká posledná zpráva, z kterou přišel novinár Falk, který vlastně povedal, že prestup Konrada Lajmera do Bayernu je hotová vec a odchod na Gelsmana na to vlastně nič nemení. Čiže Lajmer vlastně přichází do Bayernu mníchov, či už odištěl na nebo alebo neodišiel. Tak on už má podepsanou smlouvu si tím, nic neudělá, hmm. že? No jasné, ale akože ten hráč tam přijde a Tuchel s ním bude muset nějak pracovat, alebo mal by s ním nějak pracovat, už ke to bude jeho hráč. No a okrem Nagelsmana to během reprezentační přestávky chtěla i Conte. <laughs> to je také trošku asi... To že jsme jeli 3 hodiny o Nagelsmanovi, Ty, to je možná rekord. No, já jsem to tady tak, tak jako, že tam nasekal těch vyjádření hodně, lebo těch tém se neudialo až tak vena. Uh -huh. uh, takže máme Conteho, který vlastně to skončil, to se stalo vlastně v neděli v noci, se to udialo. A vedenie klubu sa s talianským koučom dohodlo na predčasnom rozrušení zmluvy, ktorá mu mala vypršať v lete. Spurs o tom informovali na webe s tým, že do konce sezóny klub povedie asistent Christian Stellini právě spolu s Masonom. S tým, že 53-ročný Conte skončil týždeň potom, čo za špatné výkony ostro skritizoval hráčov. Bol to vlastne po remíze 3000 s Southamptonom, na kterém to Tottenham vedol už 3-1 a následně teda dostal dva góly a Conte prehlásil, že hráči jsou sepci, nehrají jako tým a nechcou, nechcou pomáhať. pomáhat uh, vlastně jeden druhému a že do toho nedávají srdce. Mimochodem tam Conte dále rozprával o tom, že za vedení, za přestupy je zodpovědné vedení, on je zodpovědný za klub, ale že nějakou zodpovědnost by měli mali mají hráči. A vlastně týden potom, co povedal, že nějakou zodpovědnost by měli mají hráči, tak Conte odišiel, vyhodili ho. Tak na to pozerat zo so strany Spurs, že vlastně Conte si otvoril hubu na hráčov, skritizoval ich jako, že dost drsně, asi se zhodněme. Mm -hmm. Ale vlastně, že opět to schytal jako ten manažer a ty hráči. Mm. Jako já, já bych tomu jenom doplnil, že Conte tam řekl, že uh, Tottenham nikdy nic před ním nevyhrál a že ani po jeho odchodu nic nevyhrajou. Mm. Uh, a, a to Protože, sím, ale si myslím, jako že fakt asi že to hlavní vyjádření. No, je, je to fakt, ale prostě Levý je egomaniak, že jo? Hmm. Takže jeho podle mě neurazilo to, že kritizoval hráče, ale jeho s, uh, urazilo to, že řekl, že tenhle tým, že ten klub nemá, nemá jako ambice vyhrávat uh, trofeje a to si myslím, že, že bylo to klíčové. Ale já naprosto souhlasím s kontem, jako on měl pravdu. Jenom prostě jsou věci, které podle mě nemůžeš úplně říct, i když tu pravdu, i když tu pravdu máš. No. A já částečně v tomhle levýho chápu, protože teď si představ, že by Konte odešel v létě, odmítl by prodloužit smlouvu a odešel by v létě. Tak on by řekl, že ten klub je neschopný a odešel by sám. A potom by to bylo ještě větší ponížení, že takhle aspoň někoho ví, že ho vyhodil ten klub. A člověk, víš, vlastně zpětně na ty výroky, lebo Konte o to stálo dá se povedat, že krk. Takže na to vlastně no. vraví, že urobil Conte dobré, alebo nie. Lebo keď budeme trošku tak hledat v tom rozhovore, tak najdeme trošku paralelu aj s tým Ronaldom, dá sa povedať. Lebo Ronaldo tiež kritizoval vlastně to, mm. ako ten klub funguje a tak ďalej. Conte v časti trošku si rýpol do klubu ako celkovo, ale ripol si vlastne do tých hráčov. Vlastně mm. urobil, Ronaldo si kopol do manažéra, manažer si kopol do hráčov. Že... Ako to vnímáš, že urobil... nevím, za mě to byla asi trošku jako jiná situace, ale co se týče Conteho, tak... Je to tě v pohodě, že takto hrač vedení kritizuje hráčou? Za mě jo, protože za mě to bylo jako on point od konteho. Za tam bylo hodně věcí mimo, on si prostě stěžoval na věci, které vůbec nedávaly smysl a které nebyly pravda. Mm -hmm. A mě ty věci, co říkal Conte, byly on point. Takže... Nebo často vidíme Takže... od manažerů, že vlastně se snaží chránit svoje mužstvo a vlastně nesou tu vinu a... na seba a tak dále. Jako jo, ale já si myslím, že Conte už věděl, že nechce pokračovat v Tottenhamu. Že kdyby chtěl pokračovat další rok v Tottenhamu, je mu se jen končila smlouva na konci sezóny. To je pravda. A já si myslím, že on už byl přesvědčený, že nechce v Tottenhamu zůstat a šel prostě va Šel prostě va bank, hele, úplně je zjebu. Uh, dám všem jasně najevo, co si o tom myslím a jsou dvě varianty. Buď mě vyhodí, což se stalo, a nebo dostanu nějakou extrémní podporu, ještě v klubu zůstanu a v létě mě brutálně podpoří na přestupovém trhu a dovolí mi udělat přestavbu. A tak myslím, Takže myslíš, že, že šel on s tím. tam išel do toho aj s tím štýlom, že možno to tým hráčům jakože pomůže? Jo, jo, já si, já si, myslím, že jo, já si myslím, že to, že šel do velkého risku a že počítal s tím, že ho dost možná vyhodí, že je to větší pravděpodobnost, že třeba ze 70% vyhodí, ale že tam je 30% šance, kde uh, se postaví klub za něj a podpoří ho víc na přestupovém trhu a pomůže mu udělat nějakou přestavbu. Takže v nemá s tím problém, že takto to do médií a prostě zdrbe svůj hráč. Lebo jako by si na to ty zareagoval jako hráč? Asi velmi pozitivně, ne? To ne, ale já bych, mě bych na to určitě šanca, aby... pozitivně jako hráč. To jako určitě ne. No, že jako hráč bych na to určitě reagoval asi jako negativně, ale na druhou stranu... Víš, jak můžeš reagovat uh, negativně zásával, na to? Nevím. No, jedna věc, ale další věc je, když si nikdy nevyhrál trofej. Žádnou, ale. Ani ten skurvený ligový pohár. Hmm? Tak jako, to je prostě, on řekl pravdu jako ve finále. Tady, víš, jako ty nemůžeš kritizovat za to, že uh, řekl, že nikdy nevyhráli trofej, protože ty jako hráč víš, že si tam nikdy nevyhrál v tomto dne. Takže jako... takže jako hráč by si reagoval skvěle, takže tě to má nakopnout? Ale Lebo tak jako já, je já, šance, já osobně... Že... Pro mě je velká šance, že právě uh, tým uh, konta těch hráčů možná i nasral. Je, je to dost možný, ale jako takhle, pokud se ptáš na můj reakci, tak já osobně bych na to reagoval pozitivně. Ale, mm, takhle... prostě, ale já si myslím, že většina lidí ne. Ale já bych na to reagoval pozitivně, protože já mám problém s tím, když někdo kritizuje nesmyslně. S tím mám problém a prostě se s tím člověkem s velkou pravděpodobností pohádám, nebo si nesedneme. Ale pokud někdo kritizuje jako on-point a má pravdu, tak já úplně v pohodě uznám pravdu, ale potřebuji vědět, že ten, potřebuji já sám být přesvědčený, že on tu pravdu opravdu má. A pokud vidím, že je to trenér, který měl úspěchy, vyhrál s Chelsea, s Interem, s Juventusem a tak dále tak prostě byl úspěšný. A já evidentně v tomto tému nejsem schopný vyhrát ani ligový pohár, kde, kde hrajou na hranici a nikoho to nezajímá. A ani ten nejsem schopný vyhrát za celou dobu, co tam jsem, tak bych si řekl, ty tak ono na tom asi jako něco bude, že jo. Takže já osobně bych byl na té straně, který by Konteho v tomhle podporovali a naopak bych chtěl větší snahu jako od spoluhráčů a já bych to bral tímhle stylem, ale já si myslím, že to je jako Drtivá menšina lidí, která by na to koukala takhle. Naopak, drtivá většina by se urazila a začala by se hádat. Mm. Že by jejich ego by bylo urožený. No, právě. Já si myslím, že právě ty vyjadření souvisely i s tím, že ta prostě kabína prostě už nenasledovala toho konteho, alebo jak to povědat, mm -hmm. po tomto vyjadrení. Takže konte končí, uh, už ani tu dvojročku si nesplnil, tu jeho známu končí vlastně po roku a pol, dá se povedať. věděl viedol teda to třeba od listopadu 2021. Listopad, ak sa nemýlím, to je 11. november. Jo. Jo. Vlastne kvalifikoval sa s týmom do, do Ligy majstrov, skončil čtvrtý vlastně minulé, postupy do Ligy majstrov. Vieme, že tam vlastně vypálo s AC Milánom. v tomto roku má zatiaľ 49 bodov a nachádza sa, ak sa nemýlím, na čtvrtom mieste. Ano, na 4. místě má tam nějaký dvojbodový náskok na Newcastle, ale víme, že Spurs má o nějaké zápasy, zápasy k dobru, ale vlastně stále je v hře o to čtvrté, čtvrté, čtvrté město. S tým, že vlastně v priemere získal 1,88 bodu v Premier League a je to vlastně druhé největší číslo zo všetkých manažérov Tottenhamu, ktorí odkaučovali aspoň 38 zápasov. Viacej mal iba Početino. Početino mal v Premier League 1.89, Conte má 1.88, Vyáž Boáž 1.83, Redneb 1.74 a Mourinho 1.64. Takže Conte o 0,01 bodu menej jako Početino. Mm -hmm. Takže vlastně... Jako za mě se dá Conteho angažma označit na poměry Tottenhamu za úspěšný. A na poměry Konteho? Na poměry Konteho neúspěšný, ale. Ale asi takhle. Lebo za mě dost prdelý no. před Tottenham jako klub? No. Když angažuješ Konteho a ty s ním nič nevyhráš. No, to, to určitě. A na druhou stranu prostě cíl Tottenhamu je, je Liga Mistrů. A za mě být v té top 4, kde potřebuješ jako vyhodit dva nějaký jiný velký kluby a udělat to dvakrát za dva roky, je za mě úspěch. Ale pre ho honě. Tak kon, určitě to nebude angažmá, ke kterému by se konté vracel a říkal, že to bylo něco, co považuje za úspěšný. Hmm. Tak je to je velmi zvláštné, no. Z, mojo, z mojej strany. Lebo Já jsem od Conteho také očekávání, že prostě, že on to dá. Uh -huh. Otázka, či byl prostě fakt, ten klub je tak prostě, jak to povedať? Že prostě tak stagnující, že už ani ten borec ako Conte z dokáže nedokáže víc vyžmíkat. Je to dost možný, že jo? A to už je průsta, když ani z teba konte nedokáže věc vyžmíkat. A tam je právě ta otázka, že kto potom, jakože od koho očekávat ak ako z teba konte nevyžmíka více. Vieš, lebo Conte, já fakt konte radím, že prostě přijde a on to do dvou rokov doručí. Jo, souhlasím. No za, za mě je prostě je proto nahem uh, cesta, cesta početí na nějaký dlouhodobý koncepce a přijmout to, že jsou provinční klub. Takže skôr to teda bereš jako neúspěch vlastně Tottenhamu, že mali tak výborného kouča, z kterého oni nedokázali dostať maximum, alebo to bereš tak, že konte z nich nedokázal dostat maximum? Mm, za mě konte z nich dostal maximum. Já myslím, že dvě ligy mistrů za dva roky, samozřejmě on neskončil v lize mistrů, ale v době, kdy odchází je čtvrtý. Takže za mě, a za mě by tu ligu mistrů dali letos, takže za mě um, vlastně jako nemůžeme říct, že by kontest selhal, to určitě ne. V Tottenhamu. Mm. Lebo vlastně Henry to píše, že v je to, že ubehli zase dvě sezóny a ten klub se nikdy neposunul. A my vlastně můžeme se vlastně pýtať, že kam se posunul ten klub od odchodu Početína. No nikam vůbec. Espirito Santo totální fail. Mourinho vyhodili před ligovým pohárom. Žádný posun. To šílený, kámo. No. No. Oni můžou vyhrát první trofej v historii a vyhodí Mourinho před finále. To prostě to byl... kámo, on věděl, protože, že by to definuje To kdyby Mourinho vyhrál. Kámo. Ne, kámo, to je prostě to ne, protože oni věděli, že kdyby nevyhráli ten titul, kdyby Mourinho vyhrál ten Carabao, tak by ho nemohli vyhodit. Že by to byl jediný trenér, který by kdy s vyhrál trofej. No. Hmm. <laughs> to je šalé, ne? Fakt to toto asi definuje nejlepší tu uh, neschopnost prostě, alebo jako to povedat, tu, tu mentalitu, tu spůr, že oni už, když můžou ten úspěch, tak oni urobí všechno pro to, aby ho nezískali. <laughs> to je fakt Ne, Je to crazy, je to crazy. No jako vyhodit Mourinho před finále, to jako je velká věc. No. Mm. A za mě i vyhodit toho Conteho teďka, jako je to takový, že on by ti prostě doručil minimálně to čtvrtý místo. A ty no. potřebuješ být prostě v mistru. mistrů. A teďka je tam, kdo ví, kdo bude trénovat. A... No dokonce se to bude ten asistent. dokonce, že jo. To je no. jako... Tak on už něco odkaučoval, keď vlastně Conte byl na operaci toho pánkrásu. Uh -huh. Čiže on už něco sám odkaučoval, bude tam Mason. Myslí, že budeme pokračovat v cestě, že talianský manažer, talianský kluci a... Chápu? Lebo teraz to bylo tak taliansko orientované. Vlastně Conte tam přišel asi kvůli paratičímu hlavně. Určitě, no. Tak si, si myslíš, že přišel, budeme pokračovat víš, toto talianskou cestou? Ty vole, to si nemyslím asi. Ne? Tak jako, jakého it italského trenéra si tam dovedeš představit v Tottenhamu? Tak já si vám představit, že ten topán Stellini, a který byl asistent, že urobí dobrou šnuru, urobí se zápasou a mhm. že dostane on šancu spolu s tím? Masonom nějako. Tak jako kámo, vyhodit Conteho a nechat tam nějakýho asistenta, to by bylo velký králové. No tak... Něco odkaučoval, budeme mít výsledky, tak pro mě je to šanca. Hmm. Ale potom se pozerám po té italiánské cestě a nevím, kdo by mohl jít po té italiánské cestě. Taky kámojdní, že, že Pioli ho by třeba vytáhli, kdyby s ním nebylo AC spokojený třeba. No hej, by Ale ne, Ancel, ty jde do Brazílie, to je za mě hotový. Takže nevím, jakou cestu by si zvolili Ty vole. Starýho hmm, já bych Starý Kámo návrat a, na, a početína bych se vůbec uh, nedivil. Že teda nepokračovali podle těba tou talianskou cestou. Já si spíš si myslím, že ne. Spíš si myslím, že ne. No. Hmm. Inak je velmi zajímavé, že vlastně vyhodíš početína, přijde Espirito Santo, přijde Mourinho, přijde Conte a potom si vlastně povedal, ještě za početína bylo fajn. Mm -hmm. Víš, o těch zmenách herného stylu a... a všechno. To bude velmi zajímavé že to vlastně přijde po tom kontem. Protože si představte, že by se to zase zabili tím početinom. Že oni tam prostě koupili toho bisumu, bentankura a... Víš, taky těch... Tu prostě, si... Išli do toho kontého 3-4, co to on hraje, 3-4, 2-1. No. A teraz přijdou a ještě prostě, si... Bum! Bereme tě, Mauricio, pojď k nám. Mm, a musí zase vyměnit celý kádr, že jo? Celý kádru. a <laughs> kdo bude na desítky, ty vole pod tím početínom, respektive toho ofenzivního záložník. Víš, chápu, že prostě ten tým je stávaný vysloveně pro Kontého. co mm -hmm. bude robit uh, Početíno s Perišičom? Na krydle bude drtiť? S so Osoným? No, tak Perišič je zrovna jako stajit. Jako, okay, neko... ale chápu, že prostě ten tým je nějak koncipovaný do nějakého herného štýlu. Hmm. A teda se vrátí opět početý nový. A i ten střed hřiště, je absolutně nekreativní, že jo? To, no to jsou závodníci nebojaví. prostě iba. Tam prostě z těch osmi nebo kolik jich tam je, tak stačí, aby těm zůstali dva, že jo? No tak tam je, tak klasické ty šestky, lomka, osmičky, Skip, Hojbjerg, Bisuma a Bentankur. Hmm. Kreativní tam není nikdo z nich, no. No. V útoku máš závodníka Richardisona. No ty <laughs> A ještě kdy odjde Harry Kane. <laughs> tak to seš v kunde, no. Tak to bude mega Měkou... v kundě. Můžu koupit toho Hm. <sík> ah, bože, my se to budeme nějaký vplyv na novou budoucnost, alebo ne. Alebo my jsme vraveli, že pod kontem já je jsem... šance ten... na tu trofej. Já... Já, já, jsem za tohle, z toho pohledu, jsem za to extrémně rád. Já, já doufám, že Tottenham neudělá top 4 a Kane konečně odejde. Já si kam myslím, že on, kdyby, kdyby Tottenham dal top 4, on je magor, ten Kane, on tam snad zase zůstane. Je prostě idiot úplný. Láska ku klubu. Hm. Skoro, že nemá lásku k trofejím. Hmm. Takže, Takže no a kdyby se ten početý, no, tak podle těba, jako, že Kane by měl Nevím, kámo. No pod početínom to vlastně bylo také, že nechci podat, že byli nejbližší k titulu, lebo... možno byli, lebo však byli ve finále Ligi majstrov. Ale že vlastně početí do nějak toho Kejna, to tam tak to povedať, tak či by to nebyl taký faktor, že No, tak přišel početínov, nic jsme něco uhrali. to bylo před 5, 6 rokmi, ale Je to možný, no, to samozřejmě, stane, no. Ne, nevím, kam Kejnovi do hlavy nevidím za mě už to. Nejem, za mě už nedávalo předtím absolutně nelogický krok podepisovat nějakou šestiletou smlouvu. Tak to jsme už vlastně řešili krát. No, takže to už tehdy bylo mimo, takže jako já už bych se nedivou ukejn asi ničemu. Ale tak nějak v koutku ruše říkám, hele, ten konte tam mohl být dost klíčový a pod nikým jiným to snad nepodepíše, no. Hmm. A šup do United. Yes. Ale jenom tady nám přišla na Discord uh, jedna skupina, teda jedna zpráva okay. od uh, Řehoře. A píše tam, že Nagelsmann, který byl vyhozený v Bayernu minulý týden, uh, jo, by měl být hlavní kandidát, to se váže k tomu Tottenhamu. Že by měl být hlavní kandidát na práci v Tottenhamu. A že další, kdo, kdo jsou jako ve hře, tak je početíno, a Enrique Deserby, Dezerby, Thomas Frank a Oliver Glasner. Mm. Kamu, já doufám, že nepůjde na Gazman do Tottenhamu, by se úplně zabil tam. Tyvo. Já těž doufám, že tam nepůjde. <laughs> to je jako... Ako možná by bylo zajímavé sledovat ten projekt, alebo ako by se s tím vysporiadal. Mal Týba, by možná trošku mohle, pokoj. Tý. Tak složitý tam. Ale to zložité. se zabil, podle mě se tam zabil. No. Mm. No zbytečně byste... Ale taky Thomas Frank? Potencionálně, no. je to zajímavý trenér, no. Ako zajímavý trenér, pěkný fotbal, menší jméno. Hmm. Nebude tolik křičet jako Conte určitě, to je jasný. To je jasné. Dezer by to, to by byla totálna zabíjačka z jeho, z jeho, strany, ty vole jít do, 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 Spurs. Ako u, u, každého by to byla také zabíjačka, no, lebo prostě viděli jsme to od konce že ten klub prostě nechce. A je nechce. Tí hráči nechcú. Takže pre každého to bude velmi náročná úloha, ktorá ich vlastně môže pochovať. A ťažko na něco získať na tejto príležitosti, lebo musíte urobiť neuvěřitelný úspech zo Spurs, aby sa vaše angažma nejak hodnotilo pozitívne. Ja souhlasím. no. Hmm. Súhlasím Co, co, potom pojďme, ty jsi tam něco říkal z United, že, že přecházíme. Jo, půjdeme na stalo, United. Že, že uh, Jdeme na Ronalda ještě a potom na United. Okay. Uh, začal nový kvalifikačný cyklus, je důležité, aby každý ukázal chuť a odhodlání reprezentovat. To se Kristianovi povedlo. Má obrovské zkušenosti, které ještě využijeme. Chválil, v chválil Martinez Ronalda v televizním rozhovore. Ďalej Ronaldo vlastně povedal, že je to skvělý pocit hrát za našu reprezentáciu a znovu dávať góly. To napísal na Instagrame. Celkovo teda Roncek za repre 198 zápasov, trhol nový rekord v tomto smere a strelil 122 gólov. No a čo týka nejakých Ronaldových teda favoritov, proti ktorým dával góly, tak je to Luxembursko, Litva, Švédsko, Andora, Maďarsko, Švajčiarsko, Severné Ísko, Arménsko a Lotyšsko. Taká si Luxembursku dal Roncek už 9 gólov, Litve dal 7, Švédsku dal 7, Andore 6 a tak ďalej, tak ďalej. No a celkovo Roncek potrebuje strelík ešte 170 gólov, aby dal tu tisícku. Mm -hmm. Takže Roncek ešte má čo robiť. A čo vravíš na to, že vlastne spek repre, že vlastne dá se vedať hrá prvé husle. No a dal 4 góly. Sice superov mal z toho slabšieho cesta, mal tam Luxembursko a Lichtensteinsko, jak se nemýlím, ale prostě 4 góly jsou 4 góly, to se ráta. No jasně, jako ty, ty góly se počítají, uh, co se týče Ronska, já doufám, že, že, bude hrát pravidelně, že ho uvidíme na euro. A, to euro asi stihne. Takže, takže, asi tak, tam není moc co dodávat ty soupeři, jako to není něco, co by stálo za zmínku. To je jen prostě zaujímavost, to nehra hmm. nehrá nějakou rolu. No, ty, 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 ty 170 jako gólů. No. Je to možné? Zatímka jak dlouho bude chtít hrát, jo? Tam prostě podle mě záleží Já no, na Já jedný... jasnou odpověď. No. Že ně. Hm. Za mě, kámo, co když v té soudské arabské lize bude hrát všichni pět let? Už teďka tam má, kámo, má 9? víc gólů než zápasu. Cože? 9 gólů, myslím. No. Jo, ale 170 gólov jsou vlastně 353 gólové sezóny. To je hodně. Hmm. To je hodně i na Saudskou Arábiu, podle mě. Jako je to dost, no. Je to hodně věna. Otázka, ale víš, že co, co když voje potom z té Saudské Arábie bude chtít třeba ještě do Ameriky nebo něco takového. Kdo tak to ještě vlastně náročnější potom. Jako... Jako... No jasně, no. Ale kdo ví, jako... No, hmm, nevím, já si myslím, že to není jako úplně off, taky asi spíš bych si vsadil, že ne. Ale... Můžeme jít do dlouhodobé stávky, jak chceš. No <laughs> hmm, to asi ne, protože to bychom tady byli na hodně dlouhou dobu, že jo. No jasné. Tak ale tady tříletá až pětiletá sázka. Jako. Potom podle mě bude záležet, jak dlouho bude mít ambici a chtíč hrát fotbal, protože... A co jsme Jardajager. fyzické testy, no, víš, co jsme viděli fyzické testy, tak on byl i před sezónou na tom v United výborně kondičně. Takže jako hmm. to, že mu je za chvíli 40, by nemělo nemělo mít zase takový vliv, zvlášť když je to uh, liga, jaká to je. No, když jsme přitom, že liga AK to je, tak to si vlastně premostilo na další tému, protože Roncek se rozprával roz, o této ligě a povedal, uh, Saudská liga je velmi konkurenčná. Někdy to Premier League, nebudu lhát, ale je to liga, která mě pozitivně překvapila. Za 5, 6, 7 let, pokud budou pokračovat v plánu, to bude 4. až 5. liga na světě. Hm. Tak co na to povíš? Uh, jako takhle, co se týče momentální <laughs> současné kvality, tak to je úplně mimo, že jo? Tak tá, tá liga... To jsem rozprával, že to je na úrovni 3. Diba. anglické ligy v tom koeficientě. No to je jako naprostá tragédie, ale na druhou stranu, pokud tam budou investovat jako fakt obrovský peníze, tak jako nevidím to úplně tak nereálně, že by za no asi ten časový limit, co dává 5 až 7 let, je moc krátký, ale myslím si, že za 10 let neříkám, že by to měla být jako top liga, ale pokud tak já to řeknu když se podíváme, kdo dneska vlastní kluby z Premier League, tak jsou to hodně šejci. Ty šejci tam investují obrovský peníze. A ty šejci chtějí být vidět. A pokud se ty šejci rozhodnou, že chtějí vybudovat nejlepší ligu na světě v té Saudské Arábii, tak to se jim asi nepovede. Ale myslím si, že ligu, která bude v top pěti ligách, je podle mě možný. Vážně? Kámo, je to o penězích všechno. Pokud tam budeš vydělávat pětinásobek, než co budeš vydělávat v Německu, tak tam prostě půjdeš. Kápeš, A oni to nemusí tahat přes starý hráče do budoucna. Je to všechno o financích. Já, já si spíš myslím, že to nestane, by to stálo neuvěřitelné peníze. Ale pokud peníze nejsou problém, tak možný to určitě je. Ale nemusíš to tahat tím stylem, že potřebuješ vybudovat ne jeden tým, ale celou ligu. A postupně tam jednak změnit pravidla té ligy, protože tam teďka můžeš mít jenom jenom několik zahraničních hráčů, takže změnit pravidla ligy a další věc, prostě kon, jako kupovat obecně ty hráče a kupovat tam kvalitní hráče. Víš, kdy, když to plácnu třeba hráče ve stylu, víš, že teďka třeba Dembele řeší nějakou smlouvu, tak prostě vzít i takový takovýhle typy hráčů. Že, že fakt, jako momentálně fakt kvalitní hráče. A myslím, si, že spoustu fotbalistů uslyšíš na to, že dostane trojnásobný, čtyřnásobný plat, než co momentálně má. Hmm. A myslím si, že, že by tam byli schopni nalákat i nějaký hráče v Primu. Ale samozřejmě je to dlouhodobá věc, jo? je to dlouhodobá věc. Je to možný, ale nemyslím si, že se to stane. Nemyslím si, že na to mají takovou trpělivost totiž. Ale Já si myslím, že to, to Saudská Arabie je, je připravená. Jak to myslíš? Tak povedal by si o Saudské Arabii, že to fotbalová krajina? určitě ne zatím mně to přijde také, že prostě na zelené lůke jdeš stávat že prostě nemáš uh -huh. tu nič a povej si ty vole, tak já idem zo Slovenska urobiť, já nevím uh, krajinu, která bude prostě najlepšia na, na světě v americkom futbale uh -huh. také mi to přijde Měl konkurenci, jo, jo, jo. která Do, to prostě je určitě, obrovská, to je stále prostě Evropa má tu ligu majstrov, sice peníze nemají, ale prostě stále jsme v Evropě. Ne, to jo, ale my se tady bavíme o, dejme tomu, mm, úrovni League 1. A když si porovnáš platy, víš že, 1 je pátá liga. A když si porovnáš platy v Ligue one. tak podle mě oni jsou schopní dát desetinásobný platy a ty hráče postupně jako ano, plat, ale otázka je potom, že například také ty marketingové věci, sledovanost, myslím, že v tomto by určitě. dokázali prostě jakože dobehnout, hoci je tu Bundesligu, jako, jak píše Kano, ne, že... Bundesligu jako samozřejmě. A to není věc, kterou prostě stihneš právě. Ten jako nějaký pětiletý plán je prostě nesmysl, to je nereálný. To by museli prostě investovat 10 miliard EU, euro každý rok aby to udělali. Ale, ale, co píše třeba Kamil, že stadiony tam vypadají horší jako na Slovensku. No jasně, jenomže Slovensko nemá finance na to je opravit. Saudský Aráby je opraví během jednoho roku udělat 10 top stadionů. To není, v momentě, kdy máš takovýhle peníze, tak to není problém. Otázka je, jenom jestli chtějí nebo ne. Co se týče infrastruktury třeba. By, by bylo velmi náročné, skoro až nemožné, Povím, takto, tu evropskou fotbalovou kulturu, toho evropského fotbalového fanouška doslova prinutit, aby pozeral fotbal Sádské Aráby No, to určitě, ale ty nemusíš cílet na Evropu. Musíme si uvědomit, že my, pro nás Evropany, jasně, Evropa, my nebudeme koukat na Sádskou Arabskou ligu, to je jasný, Evropa. No to co Ale Evropaní ne nemusí být vůbec cílovka. Ty máš Ázii, máš Jižní Ameriku a prostě. Já osobně bych to v žádným případě necílil na, kdybych, kdyby to bylo tak, že já mám dostat ten projekt a udělat do deseti let ze Saudské Arábie prostě pátou největší ligu na světě, tak bych v žádném případě necílil na Evropany, ale cílil bych na hráče primárně z Jižní Ameriky, protože ty jsou hladoví po penězích a zároveň na Aziaty. A protože to jsou fotbalisti, kteří jsou populární prostě obecně v Asii. A, no a potom mě urobíš asi tu top ligu, ne? Bez Evropanou, Kamo. Bez evropského fanouška? Já, já, ne, já neříkám, proč? Myslíš, že se to dá bez Evropy urobit? Jo. Podle mě jo. Kámo, pokud na to budou koukat a budou tam kvalitní fotbalisti... Ale to na to bude pozerať. No ale my si musíme uvědomit, že Evropa není středobod světa. Evropa je malá část světa. Evropa není většina světa. Je to malá část světa. Ale co týká fotbalu je to suverénně prostě... Nejlepší fotbalové zázemě, nechcem říct, že nejlepší fanoušik, ale prostě... Uh, jak to říct, taká ta... Fotbalová mentalita prostě je v Evropě. Je to jo, ale myslím, že v Brazílii nemají rádi fotbal. To jsem to právě nechcel povedať. Jako určitě ne, ale prostě ta Mark... Jak to říct, prostě... Když se něco řeší o fotbale, tak se to řeší podle mě hlavně v Evropě. Ale to je pro nás, pro, Evropany, jakože já si myslím, že ono naopak v, Jižní Americe je brutálně populární ten Copa Libertadores. Ako určitě ano, ale nás stále to prostě sleduju, vůbec. Stále sleduju těch svojich nejlepších prostě v té Evropě. No, to tak určitě, asi v Ázii prostě ještě možno aj tu svoju Saudskou arabskou ligu, já nepovím, ale stále prostě budu nadržaný, když v té ligě bude hrát ta Barcelona s tým Určitě, vole, ale určitě, určitě to, ale, ale, ale tam nebudil, tytu... Real Madrid s někým, chápeš? No jasně, ale ty si musíš uvědomit, že ty nebudeš srovnávat velký zápasy ligy mistrů ze Saudsko-Arabské. South, my si musíme srovnávat zápas Lorient versus uh, nevím kdo, vole... Lyon. Prostě, Toulouse. To jsou zápasy, kam my cílíme, aby jsme, aby jsme byli pátá největší liga na světě. Cíl není být jako Barcelona na Real Madrid to seš Liga mistrů a to největší. To je nereální. To je, na to bys podle mě potřeboval třeba 50 let. Ale jakože podle mě za 10 let je možný předskočit v atraktivitě i v kvalitě League One. To, to jsem o tom jakoby, Myslím si, že je to, je to možný. A musíš na to mít samozřejmě vizi a musíš mít obrovský peníze. A League 1? No úplně, jako s nějakou vizí a dlouhodobou, dlouhodobou koncepcí, je to určitě možný. Ty neříkej mi, že není možné přeskočit týmy, jako je Lorient, Lyon, Marseille a tak dále. No jo, len když hovoříš o Lorientě, Lyonu a týchto můstvách, mm -hmm. tak to vlastně nejsou ty top týmy z té saudsko arabské ligy, ale to jsou ty mm -hmm. týmy, které jsou na chvosti té Saudsko arabské ligy. Čiže to není Al-Hilal, mm. Al-Nasr, suverénně nejbohatší týmy, ale to mm -hmm. je prostě, já nevím, to je Nevím, to hraje ty saudské ligy, ale chápu, že to je prostě. No, jasně. ne? Já to chápu. Ale ve Francii za mě nemáš nikoho jiného kromě Paříže. Co se týče nějaké jako extra kvality, dlouhodobě to žádný tým z Francie neprokazuje ani v evropských pohárech. Máš tam jenom prostě Paříž. A to je právě. Za mě je určitě možný. I ty, pokud hraješ třeba v Marseille, jo. Uh, tak já jsem přesvědčený, že pokud ti nabídnou čtyřikrát takový plat, tak půjdeš do té Saudské Arábie. Pokud vydáváš 3 miliony euro teďka, nebo kolik se vydává v Marsi, 2-3 miliony euro, tam vydávají ty nejlepší hráči. Něco také, a, asi se zhoděme. No a pokud půjdeš, pokud ti přijde nabídka, že dostaneš 12 nebo 15 milionů euro, neříkej mi, že to odmítneš. To prostě neodmítneš. No ne, ale otázka je, že myslíš si, že prostě aj tu nefutbalovou Saudskou Arábiu, ako viem, že oni mali fanúšiku, že tam ten futbal sa rieši, že keď byl Ronaldo, takže bolo plno. Ako to zase nepoviem, mm -hmm. že nie. Ale mm -hmm. že dokážeš doslova tu krajinu, kde nie je tá infraštruktúra, dotiahnúť, keď to mám povedať, na zápas toho 12. s 13. mústvom, kde bude hrať prostě hráč, teraz neviem, nejaký Erik Bay, ako on ti príde atraktívny, Kápuš, ne, mi, že ty, ty, oni mají problém, Je, je, to, je to všechno garuná, ale o marketingu. Já, já to ale chápu, ale je to všechno o marketingu a je to o kvalitních lidech. Ty stejně tak, jako potřebuješ nakoupit hráče, tak stejně tak potřebuješ investovat do marketingu a potřebuješ investovat do kvalitních lidí, který ti udělají příběhy. Víš, vem, vem si prostě oktagon. Oktagon dělá výborné příběhy a já se koukám na jiná videa o lidech, který vůbec neznám. A to je zase další. Ty potřebuješ s tím spojit i marketing. Jako, je to... Jako tak, ty se mě ptal jenom, jestli to je možný. Za mě je to možný. Ale je to extrémně moc práce a extrémně moc kvalitních lidí. Ale určitě je, jako je to možný, aby se na zápas, dejme tomu, dvou nejlepších saudsko arabských týmů, aby byl sledovanější než zápas druhého s třetím ve francouzské lize. Jestli to bude třeba Marseille-Lyon, tak jsem přesvědčený, že je možný, aby byly pravidelně zápasy těch nejlepších v Saudské arabské lize, zejména tomu třeba 80 let, sledovanější než zápas Marseille, Marseille Lyon, který je čistě, čistě komunitní věc. Na to nekoukají lidi ve světě. Na, na Marseille Lyon. Zatímco na tohle, když tam natáhneš dobrý hráče a potřebuješ to, ty právě potřebuješ prostě marketingově silný hráče, plus to potřebuješ propojit s opravdu kvalitou a potřebuješ najít nějaký ten mix, nějaký ten balans. Protože víš, spousta lidí v Americe kouká na zí kvůli puliši, mm -hmm. A ty potřebuješ najít jako tyhle hráče, potřebuješ najít nějaký Japonce, no fánu, který bude... Pozera prostě... Nevím, Portugalce nebude pozera na South Korea, kvůli tomu, že tam hrá Bruno. No to ne, no to ne, ale jak říkám, ty necílíš na Evropu. Mm. Evropa jako není, není tvůj cíl. Tvůj cíl je právě, jsou právě ty ostatní ostatní krajiny a ostatní Já to ostatní určitě nechcem no. zavrhnout kvůli tomu, že prostě víme, že jak se teda fakt rozhodli, takže ty šejkové prostě tam mají peníze, uh -huh. a kdyby se na tom fakt že ideme robit tu ligu a prostě fakt tam dávali nezmysly, tak uh -huh. nemůžeš to zatrky, lebo fakt tam ten kohutík tečie non-stop těch penězí. Uh -huh. Štádiony postavíš, hráčů preplatíš, Otázka, že kolkých tam dokážeš prilákat. Protože určitě budou hráči, kterých prostě. Že to nebude vždycky o peněz, že prostě ani nějaký tam fotbal zvítězí. A když je u ale že zvítězí. Ale Europa, u, větši... a u většiny ne. Já jsem přesvědčený, že u většiny to nezvítězí. Protože ty jsi schopnej, já já se bavím o tom, že fakt naprosto oddáš tomu, že jdeš udělat top ligu. A to, že se tomu oddáš, musí znamenat i to, že změníš nějaké uh, věci, co se týče města. Že prostě vytvoříš uh, nějakou část města, která bude rádo evropská. Víš, že ty, ty jsi schopný vymyslet něco takového, když se měst třeba v Rio, tak ty tam máš části města, které jsou naprosto oddělené od většiny a jsou oddělené normálně plotem. To je samozřejmě už extrém. A bydlí tam ta bohatší jakoby elita. A ty jsi schopný něco takového udělat a jsi schopný udělat v úzovkách město ve městě. A víc tam přizpůsobit i ten život, aby se i těm hráčům tam žilo líp a aby tam chodili i za tím životem. A samozřejmě je to fakt brutálně jako komplexní. Je to brutálně komplexní, ale za mě to už je když ale máš vizi do... a chceš to dělat dlouhodobě, je to, je to možný, no. Ale musí že zásah nějakého náboženstva, kultury a takýchto věcí. Určitě. to. A že já mám kamošku aktuálně v Saudské Arábii. Vidím, ako to tam funguje, vidím, co mm -hmm. ona o tom píše. A prostě já ja si nemyslím si, ja si nemyslím, že v úvodzovkách nějaký fotbal by dokázal změnit tu kulturu, to jejich přesvědčení a to, ako tam žijí keď to nedokázali změnit ani majestrovstvá světa. Mm -hmm. No ale tomu takhle. Já si taky nemyslím, že se to stane, když jsme u toho, ale já, jste měl, já nekdyž... si myslím, že je to možný. Protože to, to je rozhodnutí... Těch, uh, jo, to je rozhodnutí tě toho vedení. Pokud to vedení rozhodne, že v nějakých částech je to možný, tak to prostě možný bude, protože mistrovství světa nebyl cíl změnit uh, Katar mistrovství světa bylo cíl udělat promo na Katar. Hmm. A součástí toho bylo, že nepěs tam alkohol, nedělají tam věci, respektuješ za náboženství a tak dále. Ale pokud jako vrchní lidi ze Soudské Arábie, jejich cíl nebude zpromovat jako Soudská Arábie, ale bude tam udělat nejlepší klu na světě, tak samozřejmě budou muset přijít i nějaký jiný věci, nějaký jiný kompromisy. A psal tam Pavlis to tam psal, že součástí toho, nebo jedný z věcí je určitě udělat i brutální akademie. Rvat extrémní prachy do akademie, aby postupně se ti začaly tvořit i dobrý fotbalisti. To znamená brutálně přeplatit trenéry. A ty trenéry narvat do akademií, ale dát jim takový prachy, že by to prostě nemohli odmítnout a aby trénovali s těma mladšíma hráči a udělali tam nějakou vizi. A jak říkám, to je všechno hrozně dlouhodobá věc, ale je to možný. Za mě teda Ako vrajím, že peniaze dokážu veľké veci. To sa zhodeme. Uh -huh. V Včom ja osobně vidím najväčšie problémy je prostě kultura, přesvědčení v krajině. To prostě se nezmenilo tisíc ročia. Uh -huh. A nechce sa mi veriť, že by to vlastně sa celkovo to ponímanie světa, a sveta a to nebavíme ani sa o to, že oni si zmyslia, ale stále v tom meste žijú ľudia kteří jsou mm -hmm. zvyknutí žít nějak, jejich generace tak žili a zrazu tam vlastně uvidí čáva, jak tam běhá bez trička. To jsou jako úplně uleť, ale chápe, že to není iba o tom, mm -hmm. že ti šejkové si to zmyslí, ale i ti lidé nějako reagují na to, co vidí. Ne jako já s tím souhlasím, ale uh, pochybuju, že to, co fotbalistům zlepší život, je to, že budou běhat bez trička. To je tak trošku nadnesené, ale tam jde i o to celkové, že například... Uh, ako se tam cítí rodina, vidíme, že veľa hráčů se na tom zaklada, uh -huh, uh -huh. že ako sa žije v tom mestě a ako sa žije v tom meste, však vidíme, cestujeme veľa, tak vieme, že kde se ti páči, v sa se ti páčí meník, se ti páčí príroda, ale kdyby si nechcel. Mňa se Izrael velmi páčil, že by som tam nechcel. Hej, a no to jsou nějaké veci, které rozhodují, ako sa futbalisti rozhodujú, a prostě. Keď ta čajka prostě tam má být fakt že doslova, že ako vidím teraz, že oni tam mají ten ramadán. A tam prostě nič nefunguje aktuálně, tak je to nějaké minusko. Najdeš tam pro mě veľa životných mínusiek, keď už si priamo v tej krajine. Vrajím, že mm -hmm. já ja to aktuálně poznám iba cez storky kámošky a prostě najdeš tam veľa minusov na život. To je prvá vec. Vlastně celkovo ta kultura, mentalita, to nezmeníš že luskutím prsta, keď se to nezmenilo po tisíc ročí všelijakých konfliktov, mm -hmm. vojna a neviem čo všetkého. A potom ďalšia vec je ta, že prostě Fakt ta futbalová kultura je prostě v Evropě a v Južné Amerike. Mm -hmm. To je prostě tak a doslova to futbalovo tak jakože marketingovo alebo finančně prostě aj tak prostě bublá v, v Evropě. Že prostě futbal se najvíc řeší v Evropě. Samozřejmě aj v Brazílii se tady, že nie, ale prostě mm -hmm. to jadro toho futbalu je je v Evropě. Mm -hmm. To, čeho všetkých zaujímají v Evropě so, a ten si prostě pustí to v finále Ligi majestů aj je v Evropě. On si může ještě ten svůj pěsoček, tu svůj brazilskou ligu, ale suma sumárou vždycky to bude tírat do té Evropy. Určitě, a ty nejlepší hráči vždycky budou chtít hrát v Evropě. To tohle se jako nezmění. Já si nemyslím, že Saudská Arábie může nahradit ligu mistrů nebo nějakou superligu. Bytvojí to je nereálné, to ne. To je, ne, to, ne. To, je, to, je, to je nereálný, to je fakt nereální. to je nemožný ale věřím tomu, že atraktivitou a dejme tomu roční sledovaností jsou schopní s takovou dlouhodobou prácí se všema těma věcma, co jsem řekl, překonat klidně sledovanost League One. Mm -hmm. Tak co samozřejmě myslím, těch je možný? z těch věcí, které si podělal, tak tam klíčovou rolu hrají ty peníze. No to o ničem jiném to není. To O, o ničem jiném to není, takže to určitě nechcem zatracovat tu myšlenku, lebo tam, kde jsou peníze, tam je cesta. Hej? Mm -hmm. Tam jednoducho Víme, čo se snažili v Číně, jako jim to nevyšlo, ale těž pro mě natrafili na takéto věci, jako je politický režim, potom mm -hmm. obmedzení hráčů, počet hráčů a tak dále. Mm. Určitě. A v, ano. V, Číně, v Číně to nevyšli, nevyšlo, protože zastavili příval financí. No, ano. To je to. A samozřejmě, pokud zastaví příval financí, tak to nevíde. To, tak prostě, že jední, co je tam natáhne jsou finance. A další, ale v Číně, kdyby že do toho prostě... bušili celou dobu takhle, tak tam dokázali natáhnout fakt brutální hráče ale a víš ano, i hráče, potom... právě o čem jsem mluvil, že třeba Oscar, to byl hráč vlastně v Primu jako a jo. šel tam. A druhá věc je ta, že potom viděli strašně vele hráčů, jako byl například Tevez, který to jasně, byl úplně ale. potom na sláme, a on si no vlastně svojou, svojím přístupem tu ligu neťahal dopredu, ale ještě dozadu. Protože on si tam mohl doslova vlastně. vlastně fajči na tréninku a mu to bylo mohlo být úplně jedno, lebo on tam zarábal nějakých 550 tisíc týdně a no on tam nešel podávat výkony, on tam šel zarobit, ale zarobit tak, že nic nerobím a zarábám. Určitě, jako určitě, ale takovýhle hráčů si myslím, že je menšina. Že, že takovýhle hráčů to prostě Já. nedáš to nedáš pryč, víš, to to prostě, to prostě nedáš pryč, jo. A takovýhle hráče máš i v Evropě, víš, prostě uh, Hazard, Bale a podobný, který za každou cenu zůstali, byli v tom klubu a bez toho, aby hráli a tak dále, nebo umty, ty víš, takovýhle hráči máš všude a to jasně, to se prostě dít bude, ale v momentě, kdy tě netrápí peníze, tak ti to je vlastně jedno. A když mu dáš ten discipl, disciplinární ten, že ho prostě vyřadíš z toho klubu a dáš mu nějaký, samozřejmě, pokud vždycky to jako dá nějakým způsobem řešit, ty mu budeš muset platit ten plat, to jo. Ale nemůžeš jasně nastavit, že tohle není něco, co jako akceptuješ, no. Závěrečné slovo k této téme za mě do nějakých desetích rokov absolutně nemožné, němo, prostě nemožné s financiami, bez financí je to úplně jedno prostě 10 rokov, ne, nie, ale verím tomu, že Saudská Arábia, ak by chtěla tak může si vytvořit nějaký fotbalový základ, viesť, eh, uh, poviem ty deti k tomu športu, vytvořit si nějakou fotbalovou, fotbalové zázemí, fotbalový background, fotbalovou komunitu a právě týmito nákupmi, či už sú to tí preplatení veteráni, alebo aj nejakí mladší hráči, že tam vedia vytvořit nějaké dobré základy pre ten fotbal a takouto cestou ísť a potom urobiť zaujímavú ligu. To si viem predstaviť, ale čo týka tých Ronaldových vyjadrení, tam je vlastně začali, tam aj skončíme. 5-6-7 mm. rokov je za mňa nonsens. A neviem si to predstaviť. Hlavně, jako som mm -hmm. povedal skrz krajinu, atraktivitu krajiny. A ty nemyslím atraktivitu krajiny, že idem na dovolenku na 10 dní, ale idem tam žiť. Kultúru, nějaké tolerancie, ľudské práva a tak ďalej až po tu fotbalovou kulturu a to zázemí. zázemě. Hmm. Jo, a já souhlasím s tím, že za mě hmm. se to taky nestane, jenom jsem chtěl dát i ty důvody, že je to podle mě možný, ale potřebuješ hodně peněz a hodně extrémně schopných lidí. Velmi vela. Mm -hmm. No a prechádzáme takovou poslední tému a to bude skoro taková vzpomínkové iba. Uh, Mesut Özil ukončil kariéru. <laughs> Tvoje taky hmm. pohled letmy na Mesuta Ezila, protože já si myslím, že většina fanoušků, kteří nás počívají fakt, že už dlho, iba hmm. zažili tu éru, který jsme si z robili prdel. <laughs> tak jako to... Markeťák je jeden. No. no jasný. <laughs> Ale to je celkový Marketa Tak je, co, jako měl výbornou kariéru, zažil jako spoustu krásných let, byl výborný v Reálu, byl výborný potom i v Arzenálu v té první polovině angažma. To mě byl výborný v Německu, jako v repre. To mě jako výborný fotbalista, který... Uh, No, my si úplně asi nenaplnil 100% svůj potenciál za mě. Za mě nenaplnil svůj ne... potenciál. Jo, no nevím. Svoj potenciál ano, kde... akurát je problém, uh -huh. že vlastně on se počas svojej kariéry absolutně nedokázal přizpůsobit na ten trend toho klopa například. Vlastně klop přinesl uh -huh. nějaké tempo do futbalu, dá se povedat. Uh -huh. A tomu se nedokázal prostě přizpůsobit, ale svůj potenciál uh -huh. za mě naplnil. To může povedat, že prostě Ezl zlý. Bozlí, Ezlo zlý. Ne, to v žádném případě ne, Ezlo byl prostě, fotbalista. Ten moderní fotbal mu prostě nedal priestor. Hmm, nedokázal se adaptovat, no možná se narodil až moc pozdě, on by se narodil o deset let dřív, tak absolutní král. Souhlasím, totální boh. Ale prostě přišel nějaký nový trend a on na něho absolutně nenaskočil. Mm -hmm. Vidíme to teraz. Ezlo je desiatka, klasická desiatka, jsme to volali. Hmm. Vy si představit, že by na tento trend nenaskočil Kevin De Bruyne? Ako Kevin už bol ten hráč ty taký, ale chápeš, že prostě vidíme, že ono to nie je potom, že desiatka nemusí behať vidíme v dnešnej dobe. Máme desiatky a to jsou největší dríči na ihrisku. A mm -hmm. tak neviem, nebol vychovaný alebo tak nechcel být vychovaný, ale máme Bernarda, máme Kevina, máme Bruna, máme prostě uh, takú novú generáciu. podívejme sa na Gaviho ako hra, To je prostě špina. Doslova, to mm -hmm. nic se mohu urazit, ale prostě ten hráč je prostě zákěrak, má kádrie a je výborný na lobtě Je fakt výborný futbalista. Ale to toto vůbec jednak nedokázal on v sebe změnit nikdy a vlastně možná ani nechcel. Ani podle mě nechtěl, no, ale každopádně kariéru měl výbornou, já si myslím, že on uh, odejde jako velmi spokojený, nebo odejde jako z fotbalového světa jako velmi spokojený člověk a jako velmi úspěšný člověk. Mm. Takže ještě dávají, chápči od například. Těž jméno, meno, které no, prostě nějak no. dokázalo uh, úplně. To, to se nedá porovnat, když si podíváš když s Ezilom. Hej, to. Ne, no, to je úplně jiný svět. Jiný svět, Jiný svět. Ale zase Ezilova přijďávka V on prime stála za to. Ne, jako Tej, Ezil kakos. geniální fotbalista, naprosto on viděl věci, které nikdo jiný neviděl. Hmm. To jako o tom nemůže nikdo ani trochu pochybovat. Ani trochu. Taky ani trochu to jako... ESL a nikdo nemůže pochybovat. No. Jinak posledná věta a jdeme na hero hero. Já ja byť futbalista, tak kontaktujem těch hráčů, co se starali o sociální světě Ezila. Naprosto, naprosto. A prostě beriem ho. <laughs> prostě beriem ho, beriem Okamžite. ho, beriem ho. A zvlášť, ak zdajeme, to teda bude asi nebudou to asi nějakí ľudia z blízkého východu, myslím si, lebo dosa, on tam vlastně orientuje v té tureckej turecké komunitě, dává to zmysl mm -hmm. a tak. Mo, Možná to nie sú ľudia z této z nějaké skupiny, ale minimálně teda hráči št, asi budou mít zkušenosti s touto skupinou lidí, tak mali by se zamerať na, na těchto lidí, protože to, ako je Ezl populárný v Turecku, na blízkom východě, a vlastně je to Němec, aj keď víme, že Koreň má z Turecka, to je hmm. fakt a. To prostě... je neuvěřitelný A Ezil hrál tři roky fotbal a jeho všichni hmm. milovali a všichni chtěli, aby hrál. No jasně. A furt byl důvod arzenálu, proč nevyhrává, že nehraje Ezil. No, vždycky. To je Který fakt. jako třeba odehrál dobrý zápas třeba před pěti lety, jo. No. Takže jako určitě lidi, kteří se starali o Ezila velký big up, to. <laughs> to jsou no, naše to legendy. To je To je, neuvěřitelný. To, to to je jako legendy. jednoznačně to. Já, já kdybych dělal cokoliv světového, myslím jako do zahraničí, tak jako bez prdele, já je já 100% kontaktu. Jenom já, já, já jako nemám ambice nic z toho, co dělám, tak já nechci dělat jako ve světě, no minimálně zatím to tak necítím, že bych chtěl. A myslím si, že je velmi malá šance, že bys to mělo změnit do budoucna, že jako já jsem jako spokojený takhle v Čechách a na Slovensku. Ale kdybych jako měl ty ambice to dělat celé tak jednoznačně kontaktuju tyhle lidi, aby mi pomáhali s PR, jednoznačně. No. Co to králi prostě. Je Protože nehrát 3 roky fotbal, trošku s nadcáckou a stále být považovaný za nejlepšího hráča, stále být vlastně odpověď na všetky problémy Arsenalu a stále být prostě úplně že trendy, alebo ako to povedať, to je neuvěřitelné. Hmm. Ako jo. kluci od Edena Azarda by sa mohli učiť. <laughs> to určitě. i od Gereta Bela. A od Gereta Balea. No a prechádzame vlastně na hero hero, kde sa vlastně pozrieme na to čo s tými všetkými manažérmi? Kam s Nagelsmannom, kam s Kontem, čo bude zančilo tým, s Galtierom, do všetkými vlastně tými menami. Uh, se sa vlastně na tu budúcnosť, ako som povedal, Balogun, Modrič a nějak si zhodnotíme hmm. tu poslednú tretinu sezóny, ktorá sa nezadr nezadržateľne blíži po tejto reprezentačnej prestávke, takže nejaké možno predikcie si zrobíme, možno nejaké prekvapenia si povieme, čo nás prekvapilo, čo nás neprekvapilo jdeme na to. Yes. Takže děkujem všem, kdo jste tady koukali a budeme rádi, že se s náma přesunete teďka na Hero, kde budeme pokračovat. Máme tam ještě, ještě další hodinku, takže děkujem a užívejte zbytek dne pro vás, co končíme s váma, tak užívejte a zatím ahoj. Čauko.